Krásný večer, milí diváci. Vítejte u dalšího vysílání na portálu Osobní rozvoje, příznaky transformace. Dneska máme pořad, na který čekáte netrpělivě už další dobu, já samozřejmě také. A dneska právě vysílání na téma původ a smysl slunovratu od A do Z. A toto téma budeme dneska probírat s naším hostem, s Mírou Šmitem. Ahoj, Míro. No ahoj, zdravím diváky a posluchače. Příznaků transformace. Samozřejmě ono to souvisí s tím naším slabikářem úžasným českým nebo slovanským, nebo jak mu chceme říkat, já nevím. To je úplně jedno. A zavádí nás to až někam do nějaké prehistorie těch našich národů a do doby, kde se vlastně všechny tyhle ty věci, které se potom týkají všeho toho jako těch oslav a těchto těch věcí, kde se zrodily. A je tam takový problém, že to úsilí, které bylo vyvinuto na to, aby jsme už nikdy neporozuměli té naší tradici, té naší jakoby minulosti, kterou jsme prošli a z níž se všechno tohle to zrodilo, tak všechny ty zdroje, všechny ty prameny byly dokonale vymazány. Církev se skutečně ty 2000 nebo kolik let tady řádí, nebo těch, já nevím kolik, od toho roku, já nevím, no tak nějak, tak opravdu udělala všechno pro to, aby už ty zdroje vůbec se nedaly obnovit. Jako jo. Nicméně zapomněli prostě na tu základní složku, ne zapomněli, ale ty Češi si udrželi tu základní složku, která se skrývá právě v tom jazyku. A když ten jazyk dokážeme rozkrýt, když ho dokážeme jakoby rozebrat na ty jednotlivé slabiky, tak ono se nám začne objevovat, pomalučku vyneřovat všechno to, co se v té dávné minulosti dělo. A ačkoliv ono to zní, jakoby kdybychom se přesunuli do nějakého Egypta, tak začínáme tady u nás a začínáme u slabiky Ra. Je tam ta abeceda, taková ta A, E, I, O, U, což znamená, že začínáme u té slabiky Ra a ta slabika nám říká, že je tady jakýsi počátek, bod, odkud vlastně všechno vyvěrá, kde to všechno počíná. A abychom pochopili celý ten princip těch svátků, kterými ten rok, jakoby, nebo během toho roku, které ti Slované slavili, nebo ti staročeši, které slavili, tak musíme pochopit i princip těch slabik, toho A, E, I, O, U, teda Ra, Re, Ri, Ro, Ru, protože ono to přímo na to navazuje. Máte tady tu první slabiku, to Ra, to je ten počátek, ze kterého všechno vyvěrá, pak přichází to Re. Re představuje tok nebo řeku, což znamená od toho impulzu počátečního, tak ta energie jakoby teče, plyne tím prostorem a tam se vytváří ten první svět pravy, o kterém se dočtete v nějakých těch knihách, co o něm mluví. A ten první svět, ten pravý, tak byl chápaný především jako svět zákona, jo? Že tam odsud pramení ten zákon. On to není boží zákon. Je to zákon příčiny a následku, což znamená, že jestliže je tu nějaká příčina, tak všechno, příčinou bude následovat, tak vychází z této příčiny. Což znamená, jestliže chcete být v souladu jakoby s tím počátkem toho stvoření, jestliže o tu energii nechcete přicházet, musíte vždycky navazovat na tu počáteční příčinu. Ať děláte cokoliv, ať se vydáte jakoukoliv cestou, musíte neustále dbát na to, abyste zůstali jakoby v kontaktu s tím počátkem, jo? S tím, co jakoby stálo na začátku toho stvoření. Takže to je potom to Re. Pak přichází Ri, a to je rytmus a rychlost, což znamená, ta řeka se začíná vlnit, začíná dostávat vlny, začíná nabírat jakoby různý frekvence a tím se začne rozdělovat, začne se trhat, začne vytvářet různý schluky, já nevím co všechno a přichází Ro. A to Ro to už představuje rozkvět, rozmach, rozmanitost, protože tam už dochází k tomu stvoření, přímo k tomu utváření všech těch věcí. A poslední je Ru. A Ru představuje, na rozdíl od Ro, představuje to Ru úpadek, pokles, jakoby zhroucení toho systému, toho stvoření. A ti naši předci, tak si byli vědomi té tenunké hranice mezi těma dvěma skutečnostma, mezi tím Ro a mezi tím Ru. A proto, jakoby, nebo
vytvořili takové pravidlo, že tomu RO se musí, teda tomu RUS se musí zabránit, nebo mělo by se zabránit, aby ten rod, ten národ, aby si uchoval rozkvět, aby prosperoval, aby no, byl na cestě vzestupu, tak se to prostě do toho posledního, do té páté úrovně nesmí překlopit. Musí to zůstat až po tu čtvrtou úroveň. A ty první čtyři, to si uděláme někdy vysílání na to, tak to jsou, ty najdeme na svastice. Jo, to byl ten jejich nejvyšší symbol těch starých národů, tak byla svastika, tam najdeme ty první čtyři. Ty svatá ramena, nebo jak oni tomu říkají, nebo ramena, oni ještě neznali slovo svatý, ale byla to ramena rozkvětu, nebo rohy rozkvětu, to už je jedno. Takže to byla svastika, to představovala svastika a potom na ní vlastně najdeme všechny ty základní pojmy, nebo ty slova, která byla důležitá v tom jejich chápání toho univerza. To si všechno ukážeme, až budeme mluvit o tajemstvích svastiky. A tím se vlastně dostáváme k tomu, že oni vytvořili jakýsi soubor slavností a tradic. Slavnosti se vážou k běžnému lidskému životu, což znamená to, co je jakoby součástí toho běžného života, když dojde k nějaký události, kterou je potřeba zaznamenat a kterou je potřeba si připomínat, jakoby ale v historii toho národa samotného, tak se na tu příležitost se konají slavnosti. Jo? Takže to je la, to je to, jakoby to postavené na té lidské zkušenosti. A potom jsou tady tradice a ty tradice už vycházejí přímo z toho zákona, z toho božího nebo z toho ra, z toho pramene. A ty tradice slouží k udržování toho vzestupu, k tomu, aby ten národ prosperoval, aby byl v tom rozkvětu, nebo ten rod, aby prosperoval, aby zůstal neustále jakoby na cestě toho rozkvětu. A to je ten základ, který, aby jsme vůbec pochopili, o co šlo v těchto těch tradicích tak, a v těch slavnostech a těch tradicích, tak tenhle ten základ bychom měli, je dobrý pochopit. Měli bychom mu rozumět, jaký je rozdíl mezi slavností, jaký je rozdíl mezi tradicí, mezi těmahle těma věcma, protože potom tomu začneme chápat to, co oni vlastně tam prováděli v té dávné minulosti. Jo? No a... A když už tedy víme tohle, tak se můžeme posunout dál a to už se dostáváme přímo k těm jakoby prvotním, jako nebo k tomu začátku, protože jestliže tady existuje nějaká síla, životní síla, oni ji chápali jako něco, co tomu energii dává život. Jo? To ra, to je vlastně síla, která jakoby, je životní silou, jo? Že vlastně všechno, cokoliv je živé, tak je na této síle postaveno. Jo, na tom ra, na tom počátku, na tom záření té energie, tak na tom je to postaveno. A ten nejbližší projev této síly, tak je logicky slunce, které tady pluje po naší obloze a vyzařuje sem směrem na tu naší planetu, vyzařuje tu energii toho ra. Má to jeden problém, je tam takový malinký zádrhel, že ti naši předci říkali a věděli, že ta energie toho slunce, takže je příliš to slunce, že je příliš spravedlivé. Ono to příliš spravedlivé se projevuje tím, že pomyslně jakoby jednou rukou dává a tou druhou rukou bere. Jo? Že to, co ono nabízí, tak někdy není úplně zadarmo. Jo? Takže když vám něco dá, tak si zároveň část toho, co vám dává, tak si zase někde na jiné straně vezme. Asi každý chápe, ví, jak to funguje. Když přijdete na slunce, tak jste na něm chvilku, začne vás to nabíjet. Máte pocit, jakoby, že máte příliv energie. Ale když jste na něm příliš dlouho, tak o tu energii začnete přicházet, začnete ztrácet, začnete být unavení, protože to slunce vás unavuje. Jo, má prostě tu sílu, že si zase něco začne brát. To samé v přírodě, když je tam všechno tak, jak má být, je tam dostatek vláhy, tak ten účinek toho je životodárný, je blahodárný pro tu přírodu. Ale když je tam třeba nedostatek vody, tak jí to slunce zahubí, zničí. Jo. A toho oni si byli jakoby vědomi. A proto se zažilo to, že, nebo
pravidlo prostě existuje, že to slunce je příliš spravedlivé, tedy že je tou jednou rukou dává a tou druhou rukou bere. Přesto na té obloze představuje jeden z těch základních symbolů té energie toho Ra. Bylo součástí dávné minulosti, jo? Což znamená, že ti lidé skutečně i s tím sluncem nahoře na té obloze pracovali. Bylo začleněno do některých svátků, ale to se přímo netýká toho slunovratu, jak si řekneme, protože tam zase jde o něco úplně jiného. Ten princip tohohle z toho, jako je toho Ra, tak má pokračování, které už je ale přímo tady nás na Zemi. A to pokračování říká, že ta energie od toho slunce, tak se využívají rostliny, ptáci, hmyz, já nevím co všechno, lidé, tak tu energii využívají, ale nevyužívají tu energii Ra neživé předměty, což znamená půda, kameny, skály a tak dále. A ta energie se v nich ukládá, v těchto těch věcech. Jo? Hromadí se v nich, jako je tam prostě uložená. A postupem času tak začne vytvářet cosi jako řeky, to je to Re. Začne téct pod tím povrchem té země, začne se pohybovat a v určitých místech začne z té země tryskat ven, jako začne vyvírat, začne vytvářet prameny. O těch pramenech my víme, my se s nimi občas setkáváme, když přijdeme na některé místo, tak máme tam dobrý pocit, ono nás to místo jakoby nabíjí, jo? Že najednou prostě máme pocit, že se tam něco děje zvláštního, že je tam jakási zvláštní energie. A ta energie, to je vlastně jakoby projev, jeden z těch projevů toho pramene, že tam začíná vybírat z té země právě ta energie, která je uložená v té zemi. A proto existovaly dva bohové Ra. Ten první byl na obloze a tomu většinou se říkalo kračun nebo něco podobného. To je tedy ten Ra, který se únořuje, tedy vychází a zapadá. A pak byl druhý Ra, který se jmenoval Radhošť a nebo Radegast. A tam už to slyšíte, protože to je Ra, který je hostem. Jo? Který je hostem někde. Jo? To je Radegast a nebo Radhošť, Radhost. Tak to je ten, který je tady na návštěvě v té zemi a kterého ta planeta naše hostí, jakoby, jo? Nebo ta země, která ho hostí. A jestliže chcete najít ten pramen, skutečně, kde ten pramen tryská, tak je to v krajině. To je logické, protože krajina je postavena na té síle toho Ra. Jo? Bují, roste, rozkvétá díky tomu Ra. A v ní budete hledat rozkvět nebo rozmanitost. To znamená ten projev té síly, té životní síly. A tu životní sílu nejlépe a nejsnáze najdete u stromů. Zase tam máte to Ro. A ten strom je ten, jakoby ten nejzákladnější projev toho, že tam ta síla vyvěrá. Jo? Takže když se vám podaří najít takový strom, který je velký, rozkvetlý, hodně rozkvetlý, rozrostlý, tak zpravidla je to jakoby důkaz toho, že tam nějaký ten pramen bude. A ti naši úplně nejdávnější předci právě tyhle ty stromy v té krajině vyhledávali. No, a vyhledávali místo, kde se nachází tenhle ten pramen toho Ra, protože pro jejich život to bylo nesmírně důležité, aby ten pramen té krajině objevili. A když ho nedokázali objevit, tak zakládali svatoháje, což znamená na určité ploše, velké ploše, vysadili malinké stromky a tam, kde ty stromky nejlépe prosperovaly, kde nejrychleji rostly, kde se projevila ta síla toho Ra, tak tam věděli, že se ten pramen nachází, proto se zakládali tyhle ty svatoháje. Jo? Protože třeba ten pramen nebyl dostatečně silný, nebo tam nebyl někde poblíž nějaký strom, aby věděli, čím se řídit, aby se neměli čeho se chytit, tak tam vysadili ten svatoháj. A ten svatoháj jim ukázal, kde to Ra je, kde ten pramen z té země vyvírá. A na tomhletom místě přesně tam udělali, jakoby to je své jako místo, kde budou pořádat obřady. Jo? To bylo to místo, kam budou chodit a kde budou pořádat nějaké slavnosti, obřady, tedy kde budou jakoby využívat sílu toho pramene. Už tady je třeba říct, že oni ho tam nebudou chodit uctívat. Nikdy ho tam nechodili uctívat, chodili ten pramen využívat.
Vůbec to nemělo s nějakou pobožností, to, co si myslíme my, nebo to, co tvrdila církev, že tam chodili uctívat stromy, s tím to nemělo absolutně nic společného. K žádnému uctívání stromů tam nedocházelo. Oni se toho stromu vážili, protože ten strom, ten se nazýval dvěma způsoby, nebo několika způsoby. Ten jeden název pro ten strom byl král, tomu říkali, že to je král, protože jakoby vládne té krajině, anebo se mu říkalo třeba krakonoš. A ten krakonoš to znamenalo, že to je ten, který nese ra. Jo, slyšíte tam to ra i to nese. Jo, krakonoš, tak víte, že to je prostě název pro ten strom, který vlastně přináší ra. Oni věděli, že ten strom skrze kořeny, skrze ty vlákna, co jsou ukryté v zemi, a skrze nějaký mycelium, skrze celý to, prostě to jakoby to, co prorůstá v té zemi, takže ty stromy mezi sebou komunikují, což už bylo dokázáno, že jo, na nějakých pokusech, teďka nějaká Kanaďanka, nebo kdo to byl, prováděl ty pokusy s touhletou energií, která se přenáší mezi těmi stromy, a věděli, že ten ara, že to je takový dárce, který vlastně přenáší tu energii, kterou čerpá z toho pramene, tak ji posílá dál do toho lesa, že s ním komunikuje, s tím lesem, a ty stromy, které ji potřebují, takže jim ji přeposílá různě, že využívá, že ten strom v té krajině má jakoby úžasné místo, že je velmi důležitý pro tu přírodu, která ho obklopovala, že prostě je to jakoby základní stavební kámen toho rozkvětu, toho rozmachu, který tam v tom místě probíhá. Takže proto mu říkali, ho nazývali tím králem nebo tím krakonošem nebo nejrůznějšími způsoby, protože právě to bylo toho, ten důkaz toho, že on vlastně přenáší, nese v sobě tuto energii toho ra. Jsme jakoby byli tak odděleni od té tradice, kterou ti naši předci žili, že my ji už vůbec nechápeme, my ji nerozumíme. Pro nás se stalo skutečně jakoby skutečností to, co nám tady vnucovala ta církev, což znamená, že my, že ti staří Slované, ti staročeši a staroslovani, že tam chodili do toho lesa pořádat jakoby nějaké rituály spojené s uctíváním božstev, s uctíváním já nevím čeho všeho. Jenomže to bylo to, co nebyla pravda. Oni tam chodili pramenu kvůli těm, k tomu tomu, co tam vybíralo z té země k těmhle kulitěm. Když bychom se vrátili ještě do prehistorie, do dávné doby, tak došlo k nějaké události, velmi zásadní, což je možná období, kdy byla ta potopa, kdy došlo najednou nějakým zvláštním účinkem k vybití těchto podzemních pramenů. Jo, kdy se najednou jakoby to ra, které bylo v té zemi, radikálně oslabilo. Do té doby, než k tomu došlo, tak ty prameny byly viditelné. Což znamená, oni jakoby měli modravou barvu, která byla obalená takovými zlatavými, takovou aureolou, jakoby záblesky, jakoby zlatavými, bílo-zlatými nebo takovými, ono se to nedá úplně přesně popsat. Ale byly, měli namodralou barvu a je to úplně to samé jako polární záře. Projevovaly se úplně stejně jako polární záře, akorát, že vybírali ze země. A tenhle ten princip, o kterém mluvíme, tak se pak stal základem toho, že například šlechta o sobě tvrdila, že má modrou krev. Jo. Ta koruna, kterou si dávali králové na hlavu, takovou tu zubatou, tak to je tvar toho pramene. Jo. To je ten pramen, který tryská ze země. Jo. Takže ono to má jakoby ten tvar toho pramene, který tryská ze země, a oni tím jakoby potvrzovali právo vládnout, právo ovládat tu společnost, protože oni jsou jakoby byli nositeli té síly toho ra. Jo. Třeba v Indii tam zase najdeme modré bohy. Jo. To je zase projev té modré barvy, že ti bohové byli jakoby spojeni s tím ra, s tou sílou, s tou energií tohohle z toho. Takže měli modrou barvu, měli něco zlatého na hlavě, nějakou zlatou korunu a černé vlasy. A právě ty černé vlasy jakoby symbolizují noc, protože v noci byly viditelné ty prameny. Jo? Což znamená, je to vlastně ten pramen obalený jakoby nocí, jo? Kdy k tomu vyzáření, nebo kdy ten pramen byl viditelný. Pak došlo k nějaké události, k nějaké katastrofě, kdy jakoby ten viditelný projev těch pramenů zmizel, už nebyly vidět. Ale protože ještě ti lidé věděli o těch pramenech, věděli o té síle ra, tak oni se to snažili dohnat tím, že začali budovat ty pyramidy, protože oni věděli, že ta síla se ukládá v neživých věcech, což znamená v kamenech.
jo, v kameni a v těchto těch věcech, tak aby tu sílu toho Ra, toho slunce zachytili a aby ji uložili, tak začali budovat ty obrovské stavby. Ty stavby se stavěly po celém světě. Jo. Jenomže tam právě začíná platit to, že to slunce jak dává, tak si také bere. A té síly toho, kterou uložilo v tom kameni těch obrovských staveb, tak nebylo příliš mnoho a oni nebyli moc účinní. To, co od nich ti lidé očekávali, tak to se jakoby neuskutečnilo. Jo. A proto časem začali ty stavby opouštět, protože oni očekávali, že v tom interiéru, tam prostě uvnitř té pyramidy budou platit nebo vládnout stejné síly, jako vládli u těch starých pramenů, když ještě vyvěrali v plné síle, tak oni očekávali, že tam bude ta síla také, že v těch místnostech, uvnitř, že ta síla se bude projevovat, ale ona se tam projevovala. A tím pádem jakoby ztratili ty obrovské stavby, přestože do nich bylo věnováno nesmírné množství energie do jejich zbudování, tak vlastně nepřinesli ten užitek. A některé zapadaly úplně, že zmizely pod nánosem hlíny, že úplně zmizely z toho zemského povrchu na poušti, třeba v Egyptě tam zůstaly obnažené, protože tam jakoby nezapadaly, tam byly pouze zapadané nějakou vrstvou písku, pak se zase vyhrabaly, ale takže tam zůstaly jakoby zachovány, tam jsou nejzřetelněji viditelné, jo, asi tak. Jo. Takže tu máme dvě síly, máme tu Tora, které září na obloze, a pak máme tu sílu, která tady proudí těma podzemníma řekama a někde vyvěrá. To místo, kde vyvěrá, tak se nazývalo práh. Jo? Tam přesně to místo, kde... Jo? A proto, když jste překročili práh, vstupovali jste na posvátné místo, což znamená vstupovali jste, nebo posvátné, tam to posvátné nepatří, ale prostě na místo, které kde pramenil ten, kde vyvěrá ten pramen, takže jste překračovali vlastně jakoby to území, vstupovali jste na ten práh a víte, že ještě dneska se tak jmenuje Praha, že to má společnost právě s tím Prahem, kde vyvěral ten pramen, kde byl. Tam muselo být velký obřadní místo, kam se scházeli prostě lidé, kam jezdili. A proto ještě dneska se to místo jmenuje Praha. Jo, protože tam byl velký pramen, silný pramen, kam se ztratil, nebo kde je tam ještě teď dneska je, jestli tam je, vůbec to nevím. No, takže tohle to byl ten základ, ten si postavili, našli to místo v té krajině, kde pramení, kde je tento pramen, a tam začali budovat obřadní místo. A to obřadní místo, to obsahovalo několik částí, nejdřív tam byl teda ten oltář, to slovo se ztratilo, my už bychom jeho význam dneska asi nepochopili. Ale můžeme ho spojit třeba inventář, sekretář. Je to místo, kde se cosi shromažďuje. Jo. To znamená, to oltář to je místo, kde budete něco shromažďovat, kde budete něco hromadit. To je význam pro slovo oltář. Pak se tam stavilo uvaziště, kam se přiváděli třeba jehnata, já nevím, kůzlata, takový maličký tvorečkové. A pak tam bylo další místo a to byly jesle. A do těch malých jesliček nebo do těch jeslí se ukládali novorozenci. Mimina, když se účastnili toho obřadu, ti novorozenci, tak se ukládali do jeslí. Takže to byl takový zvláštní prostor, kde bylo vymezený pro všechny tyhle ty věci, pro ty kůzlata, pro to, co tam budete na tom, nebo pro ty malinký tvorečky, ty kůzlata, jehňata, mohli tam člověk přivést hříbě, a cokoliv. Takže pro tyhle ty tvorečky pak tam bylo místo, kde se bude co si shromažďovat, a pak tam byly ty jesle. Ono potom, když si to spočítáte od Velikonoc do Slunovratu, tak vám vyjde přesně těch 9 měsíců, takže ono to mělo svůj význam, protože jak byly ty svátky plodnosti v tom březnu, tak ono ten čas toho porodu vycházel právě na ten Slunovrat. Takže oni tam přinášeli potom tyhle ty maminky, čerství maminky, tak tam přinášeli ty, k tomu obřadu přinášeli ty mimina. Jo, a ty vkládali do těch jeslí, tam ty byly samozřejmě jakoby vyložené kožešinami a vším možným, aby tam těm, protože ten obřad byl velmi dlouhý, takže aby jim tam nebyla zima, aby tam nezmezli během té dlouhé noci, tak tam byly ovčí kůže, bylo tam já nevím co všechno, do toho byly zabalený těmi jména, aby ten obřad jakoby na ně nepůsobil příliš nějakým stresujícím dojmem. A pak teda pokračovalo to dál, že se přiblížíme už k těm samotným, k těm oslavám toho slunovratu, což byl takový ten jeden z nejvýznamnějších svátků pro ty Slovany. A
Začínala si přibližně 4 týdny tedy před tím samotným slunovratem. Dneska se ty týdny nazývají advent, což samozřejmě v době těch starých Slovanů nebylo, ale byly to ty 4 slabiky, rare riroru, teda 4 jenom, toru tam už není, byly to ty 4 slabiky a byly to takový zvláštní jakoby akce, kdy se ten člověk podle těch slabik připravoval na ten samotný obřad. A bylo to jakoby děkování a čištění, vnitřní pročištění toho ducha lidského, kdy děkoval třeba tomu svýmu rodu, jo, smiřoval se s lidmi, když se třeba rozkmotřil s někým z rodu anebo s někým blízkým, tak to byl čas, kdy se s ním smířil. Měl se s ním smířit, takže prováděli usmíření v rámci toho rodu. Potom tam bylo to bylo děkování přírodě, tedy tomu, co nás obdarovává, co nám dává to bohatství toho života, že máme co jíst, že máme to, jo, že máme nějaká zvířata, která můžeme chovat a tak dále, takže to byl další část toho děkování. Pak tam bylo ery a to byly předci, takže se děkovalo předkům, to byl další den, kdy se jakoby děkovalo za to, že ty předci vytvořili jakoby ten základ pro ten život, pro tu společnost, pro to všechno, takže to bylo to děkování těm předkům. No a pak tam bylo to ra, poslední, které bylo soustředěné na vnitřní jakoby život nebo na vnitro toho člověka, kde si jakoby probíral ty svý životní chyby, kde dělá chyby a tak dále. Jakoby zpytoval svědomí, snažil se pročistit si tu svou mysl toho ducha, aby byl v souladu teda s tím zákonem, aby až okamžik, když přijde k tomu obřadiště na to místo, na to konkrétní, tak aby už byl připravený, aby už byl pročištěný, aby v sobě nenesl vnitřní konflikt, protože jakoby ten vnitřní konflikt jakoby brzdí účinek toho ra v nás, teda toho samotného, té energie toho ra, toho pramene, tak jakoby ho brzdil, takže ten účinek by byl nebyl jako příliš velký. A samozřejmě to poslední období se prostě projevilo tím, že také se dodržoval půst, že se nejedlo, aby se ten organismus vyčistil úplně dokonale, pouze se pilo, pily se nápoje různý, ale nepoužívalo se jídlo, nejedlo se. A to potom pochopíte, proč se mluvilo o tom zlatém prasátku. Takže to byla ta příprava, to byl ten advent, nebo tenkrát se to advent ne, 4 dny přidružený k tomu, ty 4 týdny předtím, než došlo potom k tomu samotnému obřadu. Takže ty 4 dny byly věnovány těm předkům, rodu a tak dále, jo, tomu vnitřnímu světu a tak dále, kdy prostě ten člověk děkoval a pročišťoval se, vnitřně se pročišťoval, aby skutečně ten slunovrat mohl prožít jakoby s plným účinkem. Proč právě slunovrat? Protože jsme řekli, že to slunce je příliš spravedlivé a že si bere část té energie a že nejvíc té energie přichází skrz tu neživou hmotu, ale plus potom ještě další přes to umírání, přes tu smrt, protože ta zbytková energie z těch listů a z těch kmenů, které padnou na zemi, tak přechází zase do země, což znamená to ra, které oni by jakoby v sobě nesli tyhle ty věci, tak přechází zase do země. Oni právě věděli, že aby to nebeské ra, ten kračun, aby si nebral tu energii z toho pramene a aby si ji nebrala ta okolní příroda, protože ta ji taky spotřebovává, tak na to byl nejideálnější slunovrat, protože slunce je nejzdálenější, je na tom nejzaším bodě, je nejdál a příroda spí. Což znamená, že největší množství energie z toho pramene zůstává v tom volném prostoru. Je vyzářena do toho volného prostoru. Jinak přes ty kořeny a přesto si ji ten systém, ten ekosystém bere. Jinak ji ovlivňuje právě síla slunce. Takže to byla ta slavnost, právě se odehrávala právě v tom slunovratu, kdy to slunce na ty 3 dny zůstane zavěšené na tom kříži. Jakoby zůstane tam stát to pozemské ra, ten Radegast, nebo Radhošť, nebo jakkoliv mu budete říkat, že to nemá jako příliš velký význam, je to prostě ta energie, která tryská ze země, která je uložena v zemi.
tak ten má největší sílu v tomhletom čase, má nejvíc síly a proto se vlastně využíval k té slavnosti toho slunovratu, protože lidé chodili na to obřadiště. A přichází samotný obřad, kdy se začne připravovat všechno na ten obřad a tomu, té přípravě, tomu, co se připravuje pro ten obřad, tak se říkalo prosba. Když bychom chtěli hledat původ toho slova, tak bychom ho nejsnáš našli asi u slova prostor, protože oni tím slovem, které je hodně podobné tomu prostor, tak označovali uzavřené místo. Ne jak dneska, že když ukážeme jakoby kolem sebe, tak všechno je prostor kolem nás. Ale pro ně to bylo uzavřené místo. Například v domě, místnosti v domě, tak byl prostor. A stejně tak třeba v zemi, tam, kam jste zastrkovali jednotlivá semínka rostlin, tak tam se taky nacházel prostor, protože to bylo uzavřené. Tak tam a od toho prostor se potom odvodilo slovo proso. Protože proso se silo do země. Jo? Strkalo se do toho prostoru, do toho uzavřeného místa a oni potom od toho odvodili prosbu. Jo? A odvodili proto, že základem toho, co se neslo k tomu zřítu, k tomu prameni, který byl někde v tom svatoháji, tak bylo většinou nějaká semena. Byly to ořechy, mák to mohl to být obilí, které vlastně, jo, ale samozřejmě jenom zástupný množství, což znamená, nikdo tam nešel s pytlem prostě pšenice na zádech, ale nosili se malé pytlíky, kde to bylo uloženo, kam jste si dali část toho prosa, dali jste si tam ořechy, pokud jste chtěli, dali jste si tam nějaké, já nevím, třeba mák, pokud jste chtěli, anebo konopná semínka, to je jedno. A základem toho všeho je, že to musel být živé, což znamená, mohla to být ovečka, mohlo to být cokoliv, ale muselo to být živé. Mohla to být semena, protože víte, že ta semena v sobě ještě pořád nesou život, že když je dáte do země, takže z nich vyroste rostlina, což znamená, ještě pořád se mluví o živých věcech. Nesmělo to být nic mrtvého, že byste si tam přinesli kus masa a hodili jste si na ten oltář kus masa, to nepřipadalo vůbec v úvahu. Jo. Od toho tam byl právě ten nějaký ten šaman nebo ten druid, který tohle hlídal, abyste si prostě tam nenosili, co vás napadne, ale abyste tam přinesli skutečně jenom prosbu, což znamená to, co bylo živé. Jo. Když jste dorazili na to místo, nebo ten den začínal tím, že se připravovala prosba, ta se dávala do takových pytlíků a do všeho možného, které byly bohatě zdobený jakoby těma slovanskýma motivama, různýma výšivkama a já nevím čím všim, protože to byla samozřejmě velký obřad, to byl, jo, velká sláva. Takže se to všechno připravilo, no a potom ten průvod těch lidí tak vyrazil právě do toho svatoháje, kam se jakoby vydal v předvečer. Ten samotný obřad probíhal v noci, což znamená, proto se tomu říkalo Velká noc, protože ono to trvalo opravdu hrozně dlouho. Jo. Byl to jednak nejdelší noc, v tom roce. A hlavně ten celý obřad se odehrával právě v noci, když ten kračun není na obloze, když si nebere tu svoji spravedlivou dávku, neodebírá z té země, tak když ten pramen byl nejsilnější, tak byl právě nejsilnější v noci. Jo? Takže se to konalo, ten obřad se konal v noci. Připravilo se tam někde nedaleko ohniště, protože oheň si bere energii jara, takže se nemůže udělat na oltáři nebo tam v blízkosti toho se nesmí dělat oheň. Takže se někde v blízkosti, aby se ti lidé měli kde ohřát, takže se dělali ohniště a přinesla se ta prosba a to mohly být i třeba malí mimina, jo? Ty, kteří se čerstvě narodili, ty se uložili do jesliček, nějaký ovečky a takovýhle. A věci se přivázaly k tom uvazišti a na oltář se naskládala ta prosba. To bylo všechno to obilí a všechny ty různé věci, tak to se dalo. A ještě se to potom věšelo na ty spodní jakoby větve toho stromu, toho krále, nebo toho Radegasta, nebo teda Radegasta, toho Krakonoše, nebo jakkoliv ho chcete nazvat, tak se potom ještě věšely na ty spodní větve toho stromu. Z toho se potom zrodilo to, jakoby to zdobení toho stromku. Jo. Takže oni to tam navěšili, připravili si tyhle věci. A když začalo zapadat slunce, když se nořilo za obzor, tak jakoby ten kněz, nebo ten, kdo to tam vedl, tak děkoval jakoby tomu prameni za to, že bude proveden ten obřad. A to slovo obřad znamená obnovení řádu.
Jo. Když používáte věci, jako například obilí, a sejete ho do země, víte, že po čase ztrácí jakoby úrodnost, že ta výnosnost se bude neustále snižovat, bude klesat. To samé se týká zvířat, to samé se týká lidí, všeho, že tím, jak běží čas, že to rase jakoby vybíjí, že jo, jakoby ubývá. A oni tím obřadem tu sílu doplňovali. Proto tam chodili na to místo toho pramene, aby tu sílu toho ra doplnili, aby ji obnovili. Jo? A proto se to jmenovalo obřad, což znamená obnovení řádu. Jo? Tak to bylo obřadní místo, takže tam se dělal obřad. Takže přišli, naskládali to tam, bylo to připraveno, kněz poděkoval a jak zapadlo slunce, tak se začínal čas oběti a to oběť znamená, že ra, který je vyzářen z té země, obejme prosbu. To, co jste tam na to naskládali, to, co jste si tam přivedli, tak ten ra obejme. Jo? To je to obětí, tak proto se to jmenovalo oběť, protože tam dochází k objímání. Ne, že tam něco obětujete, ale že se tam s něčím objímáte. To je ten základ, jako, který se snažila nás tady církev přesvědčit, že tam se něco podřezávalo. K žádnému podřezávání tam nedocházelo. Byla to oběť. Skutečně obětí to bylo. No a to bylo vlastně zahájení celého toho obřadu, který trval celou noc. Jo? Tam byli až do rána, dokud prostě, aby využili plně sílu toho pramene v té zemi, tak tam zůstali po celou noc. Přitom se chodili k tomu ohni ohřát a pořádali různý jakoby věžby a já nevím, co všechno, co, prostě aby se zabavili, aby to tam jakoby nestarávali jenom tím, že tam někde budou stát někde v křoví, tak prostě říkám, bavili se, jo, jako normální lidi, takže tam prováděli různě co máme spojeno s Vánocem a různý nějaký věštění a já nevím, co všechno, takže to se tam přitom provádělo. Já občas napíšu na tom fejsu některé zajímavosti, co se týče třeba i toho počítání a nebo tak, protože to je opravdu zajímavé, z čeho byly ty počty odvozený a nebo to, protože jak jsou odvozený z tvaru ty ruky, tak to je jako docela zajímavý, jo, že vlastně tam byly ta jedna a tak dále, tak jako takže to je zajímavé, takže to tam občas dám na ten internet, takže to vidíte, když to, ale teď jsme u toho obřadu. Já doufám, že to těm lidem dává smysl, že tomu rozumí. Jako jo, proč se vlastně prováděl ten obřad? Protože skutečně tím, jak věci stárnou a já nevím co všechno, tak ten řád, to ra, z nich jakoby vyzáří, jo, že slábne v nich. A oni si vlastně těmi obřady to ra nabíjeli. Jo, doplňovali si ho v tom nitru, si to dobíjeli, jo, aby obnovili tu životní sílu, aby v sobě obnovovali ten přirozený jakoby zdroj toho rozkvětu, toho rozmachu, který pro ně byl nesmírně důležitý, protože oni skutečně chtěli být šťastní lidé, chtěli být zdraví lidé, nebyly to žádné trubky, tak vlastně využívali těch přírodních zdrojů k tomu, aby tu sílu sobě udržovali. A věděli, že tu silou, tou největší, takže budou obdařovat tyhle ty prameny a ty věci, které okolo nich nacházejí okolo sebe. Že? Takže to bylo velmi jednoduché, jako nebyl v tom žádný nějaká filozofie uctívání nějakého neznámého božstva, který se někde tále vznáší někde daleko v nějaké krajině nebo kdo ví kde. Ale skutečně šli po těch přírodních silách a nebyli to žádní uctívači. To, že to byli uctívači, z nich udělala církev. Když jsem přišla církev, tak to byli první uctívači, kteří se na území tady těch Slovanů vyskytli. Jo. A je zajímavé, že vnucovali těm Slovanům a těm staročechům, že vnucovali, že oni jsou ti modláři. Přitom modláři byla ta církev, která sem přišla. To byli modláři, ne ti staročeši. Jo. Ti vůbec nevěděli, co po nich chtějí, jako, jo, když jim říkali, že mají uctívat Boha, že se mají modlit a já nevím, co všechno, tak na ně koukali jak z jara, jako, jo, nechápali vůbec, co od nich chtějí. Jo. Proč to po nich chtějí, aby se modlili k nějakému Bohu, když Bůh jara, ta přírodní síla, která dává život, která obdarovává životem, tak oni takhle viděli svět a najednou tu přišel někdo, kdo říkal, ne, tam je nahoře nějaký stařík, který to rozdává. Jo. Že oni tomu příliš nerozuměli. No.
rozedněním, když se rozednilo, tak samozřejmě zase ten kněz shromáždil ty lidi, nebo ten druid shromáždil ty lidi a prováděl děkování tomu prameni za to, že teda provedl tu oběť, že obejmul tu prosbu, že tam jakoby obnovil tu energii v tom. A pak se jakoby při tom rozednění, tak se vítalo slunce. Jo? Protože to byl ten slunovrat, kdy se to slunce začíná vracet a bylo to velmi důležitý, že se zase jakoby obrací směrem zpátky na té dráze, tak ten nad ránem se potom děkovalo tomu slunci, vítalo se to slunce, děkovalo se mu, že se vrátí zpátky k těm úrodným dnům, k tomu jaru, létu a tak dále. A tím vlastně jakoby ten obřad toho slunovratu skončil. A já jsem to chtěl jakoby říct, aby si ti lidé uvědomili, že oni tam nechodili prosit. Prosba bylo to, co tam ukládali na ten oltář. Jo? Oběť to bylo obětí. To neznamená, bylo to, že tam nějaký zvíře podřežou. A jestli jste se dobře jakoby zaposlouchali do toho, co říkám, tak vás nutně muselo napadnout, že se díváte na Betlém, kde se narodil Ježíš Kristus. Protože tam byly ovečky, kůzlata, byly tam jesle, kde byly uložené ty malé dětičky a to přesně vám musí odpovídat tomu obrazu toho Ježíše. Byl přesně uložen neboli napasován do toho prastarého slovanského jakoby obětiště, jako by se narodil přímo v tom slovanském chrámu, v té přírodě tam někde. Nebyla to náhoda. Jo. A o tom budeme mluvit v tajemství svastiky někdy. A tím vlastně byl ten obřad toho celého toho slunovratu jakoby ukončen. A je dobré se zamyslet nad tím vším, co my děláme, jak se chováme, jak pohlížíme na ten svět okolo sebe. Protože tím, že bychom si našli nějaký ten stromeček někde v přírodě, kam bychom se chodili, jakoby ne třeba na celou noc, ale na chviličku zastavit před večer toho slunovratu nebo během toho slunovratu a zameditovat si o tom, co v tom životě provádíme. A jestli náhodou namísto toho, aby jsme tvořili, aby jsme aktivně přistupovali k tomu životu, jestli náhodou neočekáváme pasivně, že tam nahoře to někdo za nás udělá. Jo? Protože si myslíme, že jsme na to příliš slabí, ti naši předci tomu nevěřili a proto si chodili doplnit tu sílu, tu energii, aby na to tvoření toho života měli dost sil. No. Potom, když skončila tahle ta celá část toho obřadu, tak přicházela další část a to už nebyl obřad, ale to už byla slavnost. Jo? A ta slavnost byla spojená s koladou. Nebyl už jakoby ten Radhošť nebo Radegast, ale s koladou. A teďka, když si vezmete ten lunární rok, tak lunární rok, já nevím, teďka je to 29,54 má měsíc. 29,54 má jeden měsíc lunárního roku. Když si sečtete všechny měsíce lunárního roku, tak vám zůstane 11 dní. 11 dní, který jakoby přebývá vůči tomu slunečnímu roku. Že jo? Takže těch 11 dní si vidělte na polovinu. Je to, já říkám 11 dní, ale je to 12 dní a 11 nocí, jo? Aby to bylo správně. Jo? Takže 12 dní a 11 nocí, to si vidělte na polovinu a jste přesně uprostřed začátku slunečního roku. Takže tady přesně jakoby mezi tím koncem toho lunárního a začátkem toho lunárního roku, tak se nachází začátek slunečního roku, tedy Silvestr, který vlastně my dneska jakoby slavíme. A to byl zase úplně jiný svátek, to bylo jakoby pokračování, sice to navazovalo na ten svátek toho slunovratu, ale už to byla oslava toho přímo toho slunovratu, že to slunce se vydává zpátky a že zase se blíží ten čas té hojnosti, té radosti, to, že bude všechno v přírodě jako kvéct a bude dostatek jídla. Tak tam začínala další část oslavy a ta spočívala v tom, že v té době se chovala prasata v lese, nechovala se tak jako dnes, byla to taková polodivoká, poloochočená prasata, mělo to tuším název nějaké, jako dneska to má název nějaké černé prase domácí, nebo polodivoké černé prase, nebo tak nějak. To se chovalo v těch dávných dobách a oni udělali to, že tam vyhnali ty prasata, nahnali je a začala obrovská zabíjačka.
která se dělala v předvečer nebo den předtím, než začínal ten sluneční rok. A tady už vidíte to, proč se říkalo těm dětem, který měli v čase toho půstu, měli obrovský hlad, samozřejmě logicky chtěli se najíst, tak proč se jim říkalo, že aby nejedli, aby nezlobili, nejedli, protože neuvidí zlaté prase. A to zlaté prase není nic jiného, než ta pečeně toho prasete, které se peklo v předvečer toho začátku toho slunečního roku. Jo, tam se dělali různé jítrnice a já nevím, co všechno, připravovali se všechny tyhle ty věci. No a když přišel ten nový rok, tak to byla taková žranice, kdy se prostě začali konzumovat všechny tyhle ty. Používal se, proto se říká posvícenská mouka, protože se peče z té mouky, která se bere z toho osvícení. Jo. Když máte slunce a toho Radegasta, který je v zemi, tak slunce provádí požehnání. Tam slyšíte to slovo žeh, že žhne. Takže slunce žehná, kdežto ten pramen vás osvěcuje. Proto ten pramen vám dává osvícení jakoby, a to slunce vám dává požehnání. Jo. Jsou to ty dva zdroje různé. Ten pozemský ra, který je uložen v zemi, tak dává osvícení a ten sluneční ra, ten nahoře, tak vám dává požehnání. Jo. A proto ta mouka, která jakoby, oni brali část toho, co bylo uloženo na tom oltáři, část toho zrna to rozemleli a přimíchali to do té mouky a to byla ta posvícenská. Teda po tom osvícení, tak ta posvícenská mouka, tak se upekli chlební, nebo připravili se chleby a plus se dělalo tohleto maso, které to a nastala žranice a když ta žranice skončila, tak nastával čas, který dobře znáte a to byl čas koledy. A teďka lidi všichni přemýšlejí, co to vlastně ta koleda byla. Takže to byla díra v zemi, vydlabala se, nejčastěji se to dělalo ve svahu, byla vydlabaná díra ve svahu a od té díry vlastně dostal název leden, protože se chodilo na led a ten led se nosil do té díry v tom svahu. Jo? Proto se tomu říkalo leden, protože se ledovalo v té díře. A ta koleda bylo to, co se dávalo k ledu. Což znamená to, co zbylo z toho jídla, to, co se nespotřebovalo, tak aby se to neskazilo, tak se nosilo ku ledu. To byla koleda. Jo? Jenomže oni neříkali ku v té době, ale používalo se slovo ko. Jo? Takže ta koleda byla to, co se dává ko ledu. A když slyšíte jednu z těch nejznámějších, koleda Štěpáne, co to neseš ve džbáně, tak to vám říká, že to maso se ukládalo ve džbánech. A ten Štěpán nese maso ve džbánu. A proto mu ho ty psi sežrali, protože to je maso. Že jo? To si každý člověk může domyslet. Že jo? To znamená, a ještě se tam mluví o tom ledu, že jak šel na ten led, takže uklous, šlehnul sebou, ten džbán se mu rozbil a psi mu sežrali to maso, které měl v tom džbánu. Takže na tu otázku, co to je koleda, vám odpovídá přesně tenhle ten ta koleda Štěpáne, co to neseš ve džbáně, takže to vám na to odpovídá úplně přesně, když víte, o čem to mluví. Jo? No a když skončila koleda, což znamená, když skončila ta slavnost toho kolady, no tak tím vlastně byl tenhle ten celý jakoby, ten blok toho obřadu a té slavnosti, tak se uzavíral, jakoby končil a pokračoval dál až o Velikonocích. Jo. Takže tím vlastně jako byl uzavřený tenhle ten základní svátek, nebo ten svátek toho slunovratu. A je dobré si opravdu jakoby uvědomit, co ti lidé tam dělali a co to ten skutečně ten svátek slunovratu je. A že je to o té síle toho života v nás, což znamená, když přemýšlíte o tom, jak byste měli se chovat o tom slunovratu, tak to není o tom, že byste se měli chodit někam modlit a že byste měli nějak bláznit, ale že byste se měli zabývat a tou silou toho rád, což znamená, jak jste zdraví, a například dodržet nějaký půst, vyčistit se, pročistit se, protože by na vás jakoby ta síla toho rád, ta síla, která vyvěrá z té země, by na vás měla působit, měla by jakoby vám něco přinést. Jo? Ne až tak jakoby to. Ono potom v těch pozdějších dobách, když už tady byli ti křesťané, tak oni potom ti lidi, aby jakoby dodrželi ten obřad, tak si z toho svatoháje, z toho posvátného lesa, nebo jak mu říct, tak si brali malé stromky domů. Jo. A tam právě prováděli ten obřad
toho slunovratu tím, že na ty větvičky toho stromku věšely to, co se dávalo dřív na ten oltář a věšelo se na ten strom, tak si věšely na ty větvičky. Jo, dávali tam různě pytlíky s moukovou a vyšívané pytlíčky s moukou a se vším možným věšely na něj oříšky, jabka a tak dále. To všechno bylo jako součástí těch ozdob, tedy všechno to, co se dávalo kdysi dávno na ten oltář, tak se dávalo teď na ten stromeček, se věšelo. A protože to muselo být maličký, protože ten stromeček by to neunes, tak to přišlo postupně to vánoční cukroví, který se vlastně na něj věšelo a dneska se tam věší čokoláda a vánoční ozdoby. Ale mělo to ten zdroj právě v tom původním slovanském obřadu ještě z té doby právě, kdy se mohlo chodit na to obřadiště, kdy to ještě ta církev nezakázala. A potom, když tohle všechno vypuklo, tak oni vlastně věděli o tom, co jde v tom rituálu, v těch rituálech slovanských, proč chodí do toho svatohája, oni věděli, že tam někde jsou ty prameny. A to byl důvod, proč oni na tom místě stavěli ty kostely. Protože oni chtěli ucpat tu díru, kudy vyvěral ten pramen, tak oni chtěli ucpat a postavili tam ten kostel. Aby ti lidé, protože samozřejmě pro církev v Římě nemá žádný význam, jestli tam nějaká energie proudí nebo ne, těm to bylo úplně ukradené. Oni chtěli prostě tu díru, aby ti lidé nemohli využívat té síly toho hora, která pramení z té země, aby ji nemohli využívat, tak ji ucpali kostelem. Postavili tam prostě nějakou šílenou megastavbu a tím vlastně jakoby zrušili to obřadní místo pro ty lidi, už tam nemohli chodit a navíc většinou to bylo jakoby, že ucpání jakoby toho, nebo zamezení tomu prameni, aby proudil. Pak se tam samozřejmě prováděla všechna ta církevní ty obřady a já nevím co všechno, ale ten význam byl právě v tomhletom, jakoby té likvidaci toho obřadního místa těch starých Slovanů. No a po té koledě tak přichází únor, slunce se únořuje, vychází stále víc a víc a víc. Přichází březen, to asi víte, dostal podle břízy jméno, protože v té době se chodilo na březích. Kdo ví, co obsahují ty pupeny břízy, tak ví, proč se tam chodilo, protože to je detoxikant, obsahuje to vitamin C, já nevím, co všechno, prostě miliony a miliony všeho možného. Takže to se tam právě chodilo sbírat, pak se z toho dělali nápoje, lidi si z toho dělali různý šťávy, nápoje, nebo se to přimíchávalo do nějaký potravy, já nevím, co všechno s tím prováděli. Od toho dostal název ten březen a pak přichází Velikonoce. A ty Velikonoce, to byl taky další takový velký svátek, protože my víme, že to byly, že tam je ta Velká noc, což samozřejmě není vůbec žádná pravda, žádná Velká noc tam není, jsou to Velké kony. Jo, to nemá s nocí nic společného, protože tam žádná Velká noc už není. Jo, ta byla o Vánocích nebo o slunovratu, ale tady to byly Velké kony, Velké skutky. A ty Velké kony, ty Velké skutky začínaly, protože to samozřejmě jsou Velikonoce, což znamená svátky plodnosti, tak ty Velké kony se začínaly tím, že ta vesnice se sešla někde u potoka, tam se nařezalo proutí, vrbový proutí, z toho se upletla pomlázka jedna, nepletl si každý muž jakoby pomlázku, aby se řezal tu svoji ženskou, jako se to dělalo potom v pozdějších dobách, ale upletla se pouze jedna pomlázka. Pak přišel to nějaký ten druid a odvedl ty lidi na to obřadiště. Tam ženský vytvořili kruh a on chodil s tou pomlázkou a každou ženu poklepal, neseřezal, teda jako se to dělá v té dnešní době, ale poklepal, aby se každá žena dotkla té pomlásky. A tu pomlásku potom vzal a zapíchnul ji do země. A součástí toho už bylo požehnání, což znamená, že protože už svítilo slunce, takže už mohlo proběhnout požehnání, takže na ten oltář se už nekladli, jakoby ta prosba se nedávala na ten oltář, ale dávalo se tam to, co chtějí od toho sluníčka požehnat, což byly malí králíčci, kuřata, vajíčka, já nevím, co všechno, co je jakoby součástí a plodnosti. Jo? Ne už jakoby toho, tam už se tam nedávala ta mouka a tohle, ale všechno. To vajíčko, když rozklepnete, tak tam vidíte žloutek. Ten žloutek byl symbolem slunce, že jo? Okolo je ten bílek, který představuje ten vesmír, ten prostor okolo toho slunce a ten žloutek představuje to slunce, které dává ten život, tu plodnost, jakoby těm, jo. Takže proto bylo symbolem jakoby těch Velikonoc, bylo to vajíčko, protože to symbolizovalo to slunce. Takže se tam dávali vajíčka a já nevím co všechno. No a potom ty ženy udělali ten kruh a
ten druid tak je všechny poklepal, našla se díra. Díra znamená, že tam díra, tedy spočívá rád, je tam aktivní ra. Jo, od toho se vlastně zrodilo slovo díra. Takže do té díry, tam, kde je ten rad, tak se ta pomlázka zapíchla a šlo se zpátky do vesnice. A začala druhá koleda, kdy se vlastně to, co bylo dáno k ledu, vynášelo od leda. Jo, takže tam odsud se to vynosilo a připravila se obrovská hostina. A při té hostině se vybíral budoucí, dneska bychom řekli starosta, asi starosta, no. No. Takže se vybíral budoucí starosta té vesnice. Jo. V té době, o které mluvíme, tak se mu říkalo krok. Protože byl volen na jeden rok, tedy od roku k roku, tak se mu říkalo krok tomuhle tomu jakoby správci. Ten byl ustanoven proto, aby spravoval věci veřejný, tedy aby dbal o to, aby se k sobě sousedi chovali slušně, aby dodržovali právo v té obci a tak dále. A oni si ho volili na jeden rok. Ne, že někdo měl doživotní funkci, ale volili si jenom na jeden rok toho kroka. Jo. A to byla právě, proto se tomu říkalo velké kony, protože oni vlastně jakoby volili toho kroka, toho správce té jakoby obce, kde se vlastně jakoby dohadovali mezi sebou ty sousedi, kdo to bude, kdo je ten nejlepší v té vesnici, který si zaslouží teda tu čest být tím krokem v té obci. Takže tam se potom třeba i poprali mezi sebou, rozbili si huby, a protože to byli Slovani, že jo, temperamentní, byli obdařeni tou silou rap, přišli od toho, že jo. Takže se tam třeba mezi sebou mylili, ale hlavně to byla potom už jenom ta oslava, jo? Že to byly skutečně jakoby ta koleda, kde se prostě jedlo, pilo, prostě radovali se, měli prostě pohodu, tančilo se, zpívalo se. A tím ta koleda, ty Velikonoce končily, jo? To znamená, provedl se ten obřad, ten sluneční, jo? Tedy to požehnání od toho slunce, těm kuřátkům, malým a králíčkům, já nevím komu, co všechno tam nanosili na ten oltář. Takže to bylo, ty ženský byly seřezaný od toho. No a tím to bylo uzavřený, protože ten krok se hned té funkce neujímal. Jo? Ale ujímal se jí až 1. máje, nebo začátkem, jo? 1. máje, kdy zase se ta vesnice sešla, všichni se sebrali, vydali se zpátky k tomu obřadišti, kde ten krok bude přebírat tu funkci toho. Ale ta pomlázka mezi tím pomladila, což znamená, že na ní vyrostly malý lupínka. A podle toho, jak pomlázka pomladila, proto se s ní jakoby šlehali ty ženský, aby tam byla ta energie těch žen, ta plodnost a tyhle ty věci, tak podle toho, jak ta pomlázka pomladila, tak se odhadovalo, jaký bude rok. A odtud my máme slovo proroctví, protože se to dělalo pro rok. Jo? Přišel prorok a dělal proroctví pro jeden rok podle té pomlásky. A ono to mělo svůj smysl, protože když si uvědomíte, že je pod zemí ukrytá nějaká síla, nějaká energie, tak podle toho množství té energie, kolik jí pod tou zemí je, tak ta pomláska pomladí. Když je jí tam málo, tak pomladí málo. Ty výhonky budou slabý, nebude jich dost. Když pomladí hodně, což znamená, ta energie v té zemi je hodně, tak pomladí hodně. A bude úrodný rok, bude jakoby úspěšný rok. Jo? Takže oni prostě podle toho, jak ta pomláska pomladila, tak jakoby odhadovali. No a v tu dobu se vlastně ujímá, jakoby ten krok se ujímá vlády, nad tu, nebo to není vláda, prostě jako té správy té obce. Takže si, buď když byl zvolený nový, tak si předali funkci s tím původním, s tím starým krokem. Když to byl ten původní, tak jenom pokračoval dál té funkci. A večer toho dne nastávala ta májová veselice, zase, kdy se ti lidé tančili, zpívali. A to byl současně začátek toho zemědělského roku, nebo jak bychom to nazvali, kdy vlastně začíná ten rok. A ty práce na těch polích a tak dále, tak to, že to byl ten začátek tohohle toho období. No a tím vlastně celý ten zimní, ten těch svátků, ten soubor těch zimních svátků, tak jakoby končil. Byl. No a pak teda ten krok procházel tu obcí, chodil po těch barácích, tam si popřával s těmi sousedy a já nevím s kým vším. A
tomu, my to dneska známe jako jízdu králů, jo, že vlastně si sednul nějaký ten člověk na koně a projíždí tou vesnicí. Tenkrát, nevím, jestli chodili pěšky, ale prostě jezdilo se od baráku k baráku a tam si popřávali, podávali si ruku. A když to začala ta církev pronásledovat, tak ten krok se začínal převlíkat za ženu. To znamená, to nemá žádný s nějakým svatým Jiří nic společného, ale aby ta církev nevěděla, že... Za co se začalo převlíkat, prosím tě? Ono to vypadlo? Za ženskou. Za ženu. Jo. Aby ta církev neviděla, že si ta obec zvolila nějakého správce, aby ho nepotrestali za to, že jakoby se ujímal té správy té vesnice, tak se převlíkal za ženskou. To nemělo s nějakým Jiřím, nebo já nevím, s kým oni to spojují, s nějakým svatým, to nemělo nic společného. Oni se tím skrývali, aby prostě ta církev na to nepřišla. Jo? Takže on se převlíkal za ženskou a chodil po té vesnici a tam si podával ruce s těma vesničanama, pili kořálku, chlastali, že jo? Takže to skončilo tou májovou veselčí a tím to bylo právě uzavřené. Takže to je celý ten jakoby jejich rok, nebo ta zima, kterou vlastně ti Slované strávili právě od toho slunovratu až po ty Velikonoce. Takže takhle je to měli oni vymyšlené všechny ty svátky a najdete tam celý ten, jakoby, ten princip toho, jak to prostě přešlo potom, odkud se zrodila ta pomláska, že se ty ženský nahánějí s tou pomláskou a tak dále. To všechno se zrodilo jakoby součást těch obřadů, které ještě v té dávné době ty Slované a ti staročeši dodržovali. No. To je mazec. To je fakt úžasné tohleto. No tam prostě ve všech těch slovech, které slyšíte, tak najdete tu naši historii, ať už je to proroctví, prorok, krok, já nevím co všechno. Ten krok se potom dostal i do těch jiráskových pověstí, že jo, kde, a tak dále, kde o něm píše. Jako jo, tam, jo. Takže to byla ta naše, ten systém těch svátků a skutečně to nebylo. Tam nikde nenajdete žádného boha, kterýho by ty Slované chodili uctívat. Vůbec tam nenajdete žádného, protože to ten Radegast a Kračún a já nevím, ten Kolada, to byl projev těch principů, s kterýma oni měli ty svátky spojeny. To nebylo jako, že by to byly nějaký bohové, nějaký skutečný entity. Oni tak prostě pojmenovali. Když se podíváte na ten Koladův symbol, tak ten... nevím, koho to napadne, ale ten je spojený s kulíků, který se zapichují do země a měří čas. Je jich tam přesně 8 a ten zobáček nahoře tak ukazuje, je v pravém úhlu, tak ukazuje na okamžik svítání, což znamená, kam ten stín padá v okamžiku, kdy svítá. Těch ramen je 8 a to nám říká, že v průběhu nějakých asi 11 nebo 12 dní vychází slunce v 8 hodin. Což znamená, během toho celého toho slunovratu, tak přesně v 8 hodin svítá na vteřinu. Jo? A oni proto dali ten symbol tomu Koladovi, zjevně uměli měřit čas lépe než my pomálu, takže oni dali ten symbol těch kulíků, z čeho vytvořili ten kruh toho Kolady, tak ten symbol tak vlastně vytvořili, aby věděli, že během toho slunovratu, během těch obřadů, takže bude slunce vycházet přesně v 8 hodin. Jo. Byli namakaný, že jo? Pecka. To je právě ten symbol toho Kolady. Jo? Když díváte na ten kruh, tak se na něj dobře podívejte, uvidíte, že to jsou ty kulíky zapíchané do země, že tam je od nich ten stín a že to označuje tu 8 hodinu raní. A když tak se můžete podívat někde na internetu, se podívejte, v kolik hodin svítá a zjistíte, že opravdu nějakých, já nevím, asi 11 dní, nebo přesně kolik to dělá, nevím, to bych kecal, takže skutečně svítá přesně v 8 hodin ráno. Aha, tady jenom divačka psala, že aj na Slovensku se v některých nářečí hovoří kuledovat, místo koledovat. No. Ono totiž, tam máte dvě písmena. Oni nemluvili jako my, ale oni říkali uo. Jo, uo. Používali jakoby, jo, tu slabiku, používali to zdvojenou, jo. Neříkali koleda, ale kuoleda. Jo. Jo, my jsme si nechali to o, jo, ale bylo tam i to o, i to u. A někde škrtli o, někde škrtli u, jo,
tím, jak se zaváděla ta nová čeština, ta naše, náš nový jazyk, tak proškrtávali tyhle, ty, jako jo, zjednodušovali ten zápis. No, takže se někde zůstalo zaznamenaný to O a někde zůstalo zaznamenaný to U, podle toho, jak se to hodilo. Asi nevím, vůbec nemám tušení. Potom je tady otázka, menhiry v krajině, tam proudí také energie? Většinou označovali právě místo, kde se nachází Ra. Chodilo se tam úplně stejně, jako k tomu oltáři se tam chodilo jakoby konat obřady. Bylo to obřadiště, jo. Takže má to úplně stejný význam, ty menhiry. Prostě ty lidi k tomu Ra měli úžasný vztah k té síle té země. My dneska tomu říkáme Gaia, nazýváme to vším možným. Pro ně to bylo Ra nebo Re, tedy ty podzemní řeky, té energie, kde protéká ta životní síla té země. Tak oni k něm měli vztah, úžasný vztah, protože je brali jakoby zdroj i svého vlastního života, že prostě je to i jejich vlastní síla. Jo. Proto tam chodili vykonávat všechny ty obřady, protože se tím regenerovala ta síla v nich. Jakoby, jo. A hlavně oni si neustále připomínali to rare riroru, co znamená ten princip toho rozkvětu. Aby si neustále připomínali, že musí dbát o ten rod, že musí dbát o ten rozkvět, o to, aby si pamatovali tu minulost, tu historii, nebo ne historii, to ještě nebyla historie, to byla skutečně minulost, tak aby si to všechno zapamatovali, aby žili v souladu s tou historií, s tou pamětí, jo? Aby si pamatovali všechno to, že co udržuje rozkvět toho rodu, jo? Tak aby si to pamatovali, tak proto pořádali ty slavnosti a nebo ty obřady, protože to byla součást té paměti, jo? Že neustále žili v kontaktu, v souladu s tím principem toho univerza, jo? Toho vesmíru, aby neustále nesli na paměti, že jsou tu síly, které tvoří v tom vesmíru, ty tvořivé síly, a že oni nemůžou ty tvořivé síly opustit, že se na ně nemůžou vydlábnout, protože když od nich odejdou, tak ztratí ten národ nebo ten rod, tak ztratí sílu. Přijde o tu sílu a že nebo dojde k tomu ru, což znamená k tomu rozpadu, k tomu rozkladu, který oni vlastně chtěli, kterému bránili. Takže proto oni měli ty tradice a slavnosti, aby udrželi ty rody a ten národ, aby drželi v rozkvětu, v rozpuku, protože samozřejmě tím, že ti lidé byli neustále v kontaktu, že spolu slavili, že se znali, že prostě si koukali pomalu do kuchyně, tak samozřejmě to byly jakoby ty rody a ty národy byly utužené, drželi pospolu, protože ty tradice a ty slavnosti tak je spojovali dohromady. Jo. Měli stejné kulturní zázemí, jakoby, jo. Takže to bylo pro ně velmi významné tohleto. No. Tady ještě otázka, jestli nějakou roli hrálo jmelí v našich předcích. No to rostlo většinou na těch stromech, protože byly velmi staré stromy. To byly jakoby až jo, některým bylo, já nevím, třeba 500, 600 let, protože pokud skutečně rostl na tom prameni, jo, na té síle, na té zdrojové síle, jak byly prastaré, hodně často na nich rostlo to jmelí. Myslím si, že v té době ty lidé to jmelí, nebo ten druid, tak stříhal to jmelí, jednak aby teda nezaniknul ten strom, a jednak aby ho potom dával těm lidem a ty si ho zase nosili domů, jakoby, protože v něm byla uložená ta síla toho pramene, toho Ra, tak oni si ho nosili domů, to jmelí. Tam si ho potom věšeli někde na dveře nebo ho dávali na ten slavnostní stůl, kde potom jakoby jedli to posvícenské pečivo, to jídlo, nebo já nevím, z té zabíjačky něco, tak kvůli tomu si potom to jmelí vlastně nosili domů, protože to bylo jmelí, většinou, hodně často to bylo jmelí z těch stromů, které rostly přímo na tom obřadišti. Další, jenom trošku dál, kde ti naši předkové získali to vědění o tom, že je třeba nabíjet si Ra? No tak to se díváme, já nevím, možná 100 tisíc, možná 200 tisíc let zpátky, zkuste se mě na to zeptat, jako co se tam dělo, jak oni na to všechno přišli. Hele, já vám řeknu asi takovýhle příběh.
než došlo tady k tomu, než došlo k tomu, že došlo k té ztrátě, než se začaly stavět pyramidy a já nevím, co všechno, než jakoby, se jakoby snížilo to množství té energie v zemi, tak to si přečtete i v Bibli, že ti lidé žili velmi dlouho. Oni žili třeba, já nevím, 600 let nebo 700 let, 800 let. A když si to spočítáte, anebo když si představíte, že existují dva evoluční cykly, ten jeden se týká té společnosti, což znamená to, jde ta generace za generací, tím se jakoby vyspívá ta společnost a pak je ten krátký, který se týká toho života lidského. Jo. Takže v tom úseku toho lidského života došlo k tomu, že když vlastně trval ten život těch, já nevím, 600 let nebo 500 let, tak ty jednotlivé epochy té evoluce v něm byly rozloženy na těch 500 let a najednou došlo ke zkrácení života, dejme tomu na 80 let nebo na 90 let. A ta evoluce, která vlastně představovala zmoudření toho člověka, že nabyl zkušenost, že zmoudřil, že porozuměl tomu vesmíru okolo sebe, tak ta doba na to nestačila. Najednou ta doba byla příliš krátká. Ti lidé zblbli během několika málo let, tak zblbli totálně úplně neskutečně. Protože najednou neměli čas, když měli těch 800 let, tak samozřejmě ten život k tomu byl přizpůsoben. Jo? Ten cyklus, ten životní, který vlastně prožívali, tak k tomu byl přizpůsoben. A najednou ten život, nevím kolik procent, třeba 60 nebo 70% toho života zmizelo. Takže oni nestačili dospět. Byli to prostě umírali pomalu jako děti. Že jo? A najednou prostě nebyl dostatek intelektu v té společnosti. Chyběli tam ty staří, kteří vlastně nesli tu moudrost v té společnosti a zůstali jenom tihleti buberťáci, doslova do písmene, jo? Kteří vlastně ani tak tomu ještě vesmíru nerozuměli, nechápali ho. Nevěděli, o co v tom vesmíru vůbec jde. Jo. Přesto dokázali, protože asi někde na nějaké podvědomé úrovni věděli, že ty tradice, které zavedli ti jejich předkové, že je musí udržet. Pokud se mají udržet jakoby, nějaké rozumné, jako tu společnost mají udržet, tak chápali, že ty tradice musí zachovat a udělali všechno pro to, aby je zachovali. Ale jenom některé národy, ne všechny. Jo. Některé prostě totálně prostě opustili i ty tradice, které ty Slovani udrželi. No a ty se vydali potom na tu cestu toho uctívání. Najednou prostě z těch sil, o kterých mluvíme, z toho re a já nevím, co všechno, se staly božstva. Najednou začali chodit a začali uctívat, začali se navzájem podřezávat, nebo začali podřezávat různě ovce a já nevím, co všechno, které chtěli obětovat tomu slunci, kterýmu je to logicky naprosto ukradený, že jo. Kterýmu je naprosto jedno, co tam dole děláte, že jo. A došlo k tomu obrovskému zblbnutí. Ale v té době, samozřejmě, protože příroda je mocná a ty síly kosmu jsou obrovsky mocné, tak byl nastartován proces, kdy se začal ten původní proces toho života, který trval 80 let, zkracovat. Jo, začal se přizpůsobovat tomu krátkému věku, těm našim, já nevím kolik, 80-90 letům života. Takže na to se začal najednou ten proces přizpůsobovat. Ta příroda na to reagovala zvláštním způsobem, nebo to naše nitro na to reagovalo velmi zvláštním způsobem, protože předtím byly ty naše emoce mnohem uzavřenější. My jsme byli víc uzavřeni jakoby vůči těm vnějším vlivům. A došlo k tomu, že ty emoce se otevřely do kořán. Jakoby. A na ty lidi začal prostě ten svět působit velmi silně. Jako hodně zesílil se ten vjem těch událostí kolem těch lidí, jo. Nebo v tom životě, tak ten vjem těch událostí začal být velmi silný. My dneska ještě pořád víme a všichni to cítíte, že vás ty věci okolo vás silně stresují, že vás, jakoby, že vás to tlačí do stresu, že se s tím neumíte vyrovnat, s tím, co se okolo vás děje často. Jo. A to bylo, došlo k tomu, že se to odevřelo, že se rozevřely víc ty nůžky, které vlastně pouštějí jakoby těch vliv těch událostí k nám dovnitř. Do toho našeho organismu, nebo do toho našeho ducha. Ale následkem toho se ten princip toho cyklu, toho životního začal zkracovat a začal se vtěsnávat do toho kratšího života. A my jsme dneska na konci, což znamená,
ten jakoby proces, který ten život už stačí na to, abyste během toho života opět zmoudřeli, abyste nabili moudrost. Jo. Ale musíte se vrátit k té pravdě, k tomu pochopení toho kosmu, toho vesmíru. Musíte začít tomu vesmíru rozumět. A když ho pochopíte, když mu porozumíte, tak už i to těch 80 let vám bude stačit na to, abyste zmoudřeli, abyste dosáhli té zkušenosti, kterou, pro kterou jste si sem na tu zemi přišli. Jo, už nemusíte odcházet jako nevědomá bytost, jako hloupá bytost, která tady prostě po několik, možná tisíciletí pobíhala, protože nerozuměla těmhle těm věcem, tak vy už to můžete pochopit. Jo, ta evoluce prostě zatlačila tím směrem, abyste se zase do toho evolučního, do toho porozumění vešli. Jo, a není divu, že právě teď v tenhle okamžik je tak obrovský tlak na to, aby se ta společnost roztříštila, zničila, abyste byli uvrženi někam, kam samozřejmě nechcete, protože oni vědí, že ty lidé si začínají uvědomovat ty principy, které ovládají vesmír. Začínají tomu vesmíru zase rozumět, začínají se navracet k těm starým zkušenostem, a začínají se navracet k přírodě, začínají rozumět tomu, že příroda je obdarovává těmi silami, které potřebují k tomu životu, a začínají opouštět ty božstva, kterými byly obdarováni ve všech možných kultech a já nevím čem všem. A začínají se vracet k těm přírodním silám, k tomu, a co se v tom vesmíru doopravdy odehrává, k tomu slunci, k tomu, k těm lunárním, jakoby, ten lunární, my pořád jakoby věříme tomu, že to je spojený s měsícem, že ten měsíc tady co si páchá, ale ty lunární byly ty síly v zemi, protože se to většinou odehrávalo v noci, ty slavnosti, kdy jsou ty síly nejsilnější, nejmocnější, kdy ty prameny jsou nejvíce otevřené. Takže proto to jsou lunární a ty mají největší vliv na naše duchovno, na náš duchovní vývoj, na naši duchovní evoluci. Jo. Takže proto se konaly ty slavnosti, ty lunární. No, takže. Měl bych otázku, proč se Slovani nechali zotročit církví? No, oni se nenechali zotročit, vraťte se zpátky do té společnosti před nějakými, já nevím, kolika stylety nebo tisíce lety. Ne, Slované nebyli žádný organizovaný národ. Oni si volili toho nějakého kroka, ale to bylo uspořádání jednotlivých vesnic. Každá vesnice existovala sama o sobě, protože nebylo čemu se bránit. Oni se navzájem nenapadali, nevraždili se. Což znamená, oni si tímhletím systémem vystačili. A najednou se sem přihnala síla, která byla organizovaná. Najednou tady prostě přijelo třeba Karel Veliký. Víme, že se sem přihnalo 3000 lidí. Najednou prostě obrovská tlupa, masakr obrovský. A ti lidé vraždili a zabíjeli, kradli a já nevím co všechno. A oni na to nebyli připraveni. Oni s tím vůbec nepočítali, že k něčemu takovému dojde. Jo, nebo ne, nebyli připraveni, ale prostě nedokázali se zorganizovat tak dobře, aby tomu mohli čelit. Jo, protože oni skutečně měli nějakého, jenom nějakého kroka, který prostě vládl té vesně, nebo ne vládl, to nebyla vláda, on ji spravoval, on tam měl na starosti to, aby když se ti lidé pohádali, ty sousedi mezi sebou, tak on tam přišel a srovnal je, aby se spolu začali normálně bavit jako lidi, možná je zmlátil, že jim dal přes držku oběma, nebo já nevím, co tam provedl, ale prostě měl na starosti jenom ten pořádek v té vesnici, nic víc. Ale právě tím, že pak najednou začali na nás útočit zvenku, tak se začali hledat osobnost, která by jakoby ty obce jednotlivý sjednotila. A logicky si každý uvědomí, že se toho chytili ty největší paraziti, ty největší vychcánkové. Jo? A začala se utvářet šlechta, což znamená ti, kteří se cítili, že mají modrou krev, teda, že jsou povolaní, aby vládli tomu světu. Tak tam se začíná utvářet právě ty linie, ty rodové linie, kde vlastně ti lidé si zvolili někoho, kdo je sjednotí. Jo? Sjednotí ty obce a ty vesnice okolo sebe. No a z toho potom vykrystalizovali právě různí ty slavníkovci třeba, že jo, a já nevím kdo všechno prostě, tak ty šlechtický rody z toho začaly právě jakoby vyrůstat z tohohle z toho a čím dál tím víc upevňovali tu svou moc v tom národě, jo, že začali najednou prostě vládnout větší oblasti.
Tam se zrodili i Přemyslovci, což byl ten největší, nejšílenější odpad tady v té vesnici, teda tady v té zemi. Jo. Protože, a jestli víte, tak nechali vyvraždit 2000 Slavníkovců, kteří vlastně jakoby se drželi té původní tradice, té slovanské. A ti Přemyslovci sem přinásili to křesťanství. To byly právě ti prosazovatelé, ty nejtvrdší linie toho křesťanství, toho největšího, nejbrutálnějšího vraždění. Jo. Proto je církev tak oslavovala. Jo, proto o nich všude čteme, jaký byli skvělí, jaký byli úžasní, jaká to byl rod, prostě úplně božský rod přímo, protože to byl ten největší dobytek v téhle zemi, jo, který sloužil církvi, který prosazoval všechny ty zrůdnosti, které tady chtěla církev prosadit, tak to prostě oni v sobě měli, nesli to. A oni, to bychom se bavili o té historii, protože ti Slované se bránili, oni nechtěli prostě nechat se zotročit tím křesťanstvím, byli silně proti tomu, začali se vytvářet opozice, jako právě ti Slovníkovci. A oni, aby nepřišli o tu moc, aby ji nestrotili, tak logicky hledali tu největší oporu, tu nejsilnější oporu v tom světě okolo sebe a začali se spojovat právě s tím, s tou Franskou říší a já nevím s čím vším, tedy s tou církví, jo, s tou prostě expandující církví, která představovala v té době tu největší sílu a moc. Jo. Takže oni se na ně navázali a začal právě ten největší útlak. Ale v té době, kdy vlastně to všechno vypuklo, tak oni se vlastně organizovat příliš ty Češi a ti Slováci a tihle ti nedouměli. Jo, oni na to nebyli připraveni. Prostě tady nic takového jako by centrální vláda nebyla, která by jakoby řekla, tak teďka prostě se tady všichni sejdeme a budeme bojovat s Frankama. Protože takového nic tady nebylo. To byly skutečně jednotlivý vesnice, každá měla svého nějakého kroka, který tam spravoval. Ale potom samozřejmě, když se dokázali sjednotit, tak představovali nepředstavitelnou sílu. A kdyby tady nebyli ti Přemyslovci a všechny tyhle ty paraziti, tak oni by tomu světu okolo sebe odolali. Nikdy by se nenechali zotročit, protože to byl skutečně obrovský silný národ díky těm tradicím a těm zvyklostem, tak byli úžasně silní ti Slované a nikdy by nebyli poraženi, protože když došlo k tomu boji, k té otevřené konfrontaci, tak oni jim vždycky rozkopali prdel. Nakopali prostě to, jo. Když sem přišli prostě nevítaní, tak je vždycky zmasakrovali. A teprve tím, že byli podraženi, že jim ty Přemyslovci a všichni ti, že jim podrazili nohy, těm Čechům a těm Slovákům a já nevím komu všemu, že je podrazili zevnitř, tak otevřeli vlastně ten prostor, aby se tam církev sem narvala, aby prostě začal ten teror uvnitř. Ale ty dveře do kořán jim odevřela šlechta. To nebyli ti obyčejní lidé, že by to, ale otevřela jim to právě ta šlechta, která se tady zrodila. Jo, ta modrá krev, úžasná. Skvělý, úžasný. A já jsem si teď vzpomněl, že na Facebooku si psal něco o Tatrách. No ale to bylo to slovo tri, že to slovo tri znamenalo hory. Kopce. Když si vezmeš, podívej se, dej si před sebe ruku, podívej se na tri, což znamená tři prostřední prsty na ruce, tak tam vidíš ty tři, tam vidíš ty kopce. Když je dáš k sobě, jde k sobě, ten tam jeden prst vyčnívá, tak to jsou kopce. Tři. Jo? Takže oni těm horám říkali, proto Bystřina a já nevím, Bystrica, což znamená všechno, co bylo někde spojené s nějakým kopcem, s nějakýma horama, tak obsahovalo právě tu slabiku tři, jako jo. No, proto Bystřina, nebo jo, a tak dále, tak Bystřina, všechny tyhle ty slova byly odvozeny od toho, že něco se žene z hor, nebo ta Bystřina to byla jakoby rychlá voda, nebo to prudký tok z hor, jo. Tatry, to zase, tam je to slovo ta, což znamená mnoho kopců, jo. Když se podíváš na ty Tatry, jak to tam vidíš, prostě jak jsou členitý, tak to označovalo to Tatry, říkalo, že to je prostě mnoho vrchů. K těm svým tradicím, k těm původním, k tomu vztahu, k tomu vesmíru, skutečnému vesmíru, k žádnému uctívání nějakých božstev, že se budeme vracet, že začneme rozumět zase tomu, z čeho jsme se zrodili, že z čeho ten náš život vyvěrá. To pro nás je strašně důležitý pochopit, porozumět tomu, protože teprve tehdy, když začneme se chovat v souladu s tím vesmírem, tak se navrátíme i k té síle,
kterou jsme ztratili, k té životní síle, která se nám nedostává. Proto jsme všichni nemocní, vystresovaní, ubolavělí, protože my nemáme dostatek té vnitřní energie, té životní energie, protože my neděláme nic pro to, aby jsme si ji obnovovali, aby jsme se nabíjeli. Jo. My prostě spoléháme na to, že to všechno něco, nějaký zázrak zařídí za nás, ale nezařídí. Není tu žádná síla, která by řekla, musíš se chovat takhle. Prostě tomu vesmíru je to jedno, dělej si, co chceš. Když jsi blbej, tak jsi blbej, tak prostě se chovej jako blbec. Jo. Klidně si choď do kostela a modli se tam, když si myslíš, že ti to něco dá, tak to dělej. Jako jo. Od rána do večera se klidně můžeš modlit, ale nedostaneš zadarmo vůbec nic. Jo. Můžeš strávit celý život v kostele, ale nic ti nedá. Prostě nedostaneš ani kapičku, o co jsi se nezasloužil. Takže takhle to v tom vesmíru funguje. A my to musíme pochopit. My si myslíme, že ty například pyramidy, že se zrodili někde v Egyptě, jo? Že na to přišli ti Egypťané, že najednou objevili to Ra, a že najednou prostě začali budovat ty pyramidy a že tam zachytávali tu řeku, tuto Re od toho slunce, proto ten jejich bůh se jmenoval Re, protože to byla ta řeka, proud té energie, který vlastně jakoby přicházel od toho slunce, které se v těch pyramidách snažili akumulovat, ale to přišlo od nás. A my to tady dokonce do dneška máme, protože princip pyramidy jsou ty čtyři slabiky na začátku, rare, riroru, a když se podíváte na jakýkoliv dům, tak se skládá ze střechy, střecha je Re, a střecha zachytává ten tok, tu energii. Uvnitř jsou trámy, to je Ra. Tam se zachytává energie toho, která přichází od toho slunce. Měly by být uspořádány v harmonickém vzoru. Jo? Takže to byla ta Re, to je to. To jsou ty trámy. Pak máte strop, tam je to Ro. Kudy prochází jakoby ta energie a působí na ten dům vevnitř, aby rozkvétal, aby prosperoval. Jo? A tam v tom domě se nachází Tola, což je to bohatství toho rodu. Jo? A když je tam v domě Tola, tak logicky to, co je dole, pod ním, tak je podlaha. To znamená, to je to, co je podla. Jo? Takže tu máte střechu, máte tu trámy, máte tu strop, ra, re, ro. Jo? Takže oni moc dobře věděli, co to je pyramida. A teď se podívejte na strom, což je přírodní pyramida, a jenom tenhle ten princip obraťte vzhůru nohama, což znamená re je dole, to jsou kořeny, pak máte kmen, kudy proudí ta míza, tady tam je dřevo, to je re, a pak máte korunu, a to se říkalo korona, což znamená, tam máte nahoře, máte ro. Jo? Takže jenom to obraťte, máte dům a obraťte to na druhou stranu a máte strom. Jo, takže oni tomu principu strašně dobře rozuměli. To není jako, že to vymysleli Egypťané. My to máme ve slovech obsažený. Ve všech slovech to máme obsažený, ten princip té pyramidy máme v našem vlastním jazyku do dneška obsažený. Jenomže to nevíme. Jo? Například slovo kmen a komín mají stejný základ, protože tomu kmeni se říkalo komien, což znamená, kde se míjí energie. Od té koruny a od těch kořenů tam se prostě míjí energie. Proto se říkalo komín, protože tam stoupá jakoby ta energie, když doma topíte, tak tam stoupá ta energie k nebesům. Tak proto se tomu začalo říkat komín a kmen, kde ta energie protéká na obě dvě strany, nahoru a dolů. Jo? Proto my dneska, nebo to už s tím nemá ani společně, ale pořád říkáme krev, což je ten tok té energie, že? Toho re v nás. Tam krev rozvádí tu energii, tak proto jí říkáme krev. My tam máme pořád to re. Takže u nás, v tom našem jazyce, všechny tyhle principy zůstaly zachovány. To není pro nás, jako že bychom to nemohli objevit. Když se zaměříte na ty slabiky, tak to všude najdete. Je to jako najednou to na vás začne odevšať vypadávat. Jo. A ta pyramida v Egyptě měla naprosto stejný princip, což znamená, tam byla prostě ta stavba, která zachytávala to slunce a vevnitř mělo být. To se ukládalo uvnitř, teda to Ra se ukládalo uvnitř té pyramidě a uvnitř potom byla ta místnost, kam se chodilo k tomu, aby tam ta energie Ra působila na toho člověka, což znamená, aby se regeneroval a já nevím, co všechno. To bylo teda to očekávání, které se do toho vkládalo. Možná, že na začátku to skutečně fungovalo, že tu bylo ještě dostatek té energie. Jenomže oni si neuvědomili, nebo nebylo, nebyl, ne, nebo prostě ne,
Možná je to nenapadlo, že to slunce je příliš spravedlivé. To je to, co se pořád říká dokola, že to slunce je příliš spravedlivé, což znamená, jednou rukou dává a druhou bere. Což znamená, když se spoleháte pouze na energii slunce, tak ono vám ji nedá dost. Ono si prostě to, co dá jednou rukou, tak si tou druhou rukou zase bere. Pryč. Jo? Takže ono té energie je dost na to, aby něco rostlo, aby něco rozkvétalo. Když to má další zdroje, což znamená to pozemské nebo to ra, které vlastně je uložené v té zemi. Takže tu máte ra, které je na obloze a ra, které je v zemi. A ty musí spolu jakoby být jakoby v harmonii. Jo? Musí spolu spolupracovat, musí být jakoby vyvážené tyhle síly, protože od toho slunce oni věděli, že nedostanete jakoby nic zadarmo. Jo? Ale když je to uložené v té zemi, tak to potom jako skrz ty prameny a skrz ty kořeny těch stromů vybírá na povrch. Proto oni ctili i ten strom, kde byl ten pramen, protože věděli, že ty kořeny, ten kořenový systém, který sahá pod tu zem, je jeden z těch jakoby faktorů, který tu sílu vyvádí na povrch. Jo? Že ji vlastně vytahává z té země a ona skrz ten kořenový systém potom proudí nahoru na ten povrch, kde vybírá jakoby v podobě toho pramene. Takže oni vlastně věděli o té skutečnosti, proto si toho stromu vážili, proto by ho nikdy neporazili. Jako jo, my bychom tam přišli a řekli, hele, on nám žere tu energii, tak ho porazíme, že jo. Ale oni věděli, že je to jeden z těch faktorů, který jsou pro ten cyklus v té přírodě, tak jsou velmi důležitý, hodně důležitý, a tak se k němu přesně takhle chovali. Pro ně to byl prostě významný prvek, k kterému přistupovali s náležitým respektem, s úctou. Chovali se tak k těmhle těm stromům jako prostě k něčemu, co je životodárné, co v sobě nese jakoby tu sílu, která se skrývá v té zemi, která je uložená nebo která teče v těch podzemních řekách. Takže ty stromy jsou jakoby ty jeden z těch faktorů, který vyvádí na ten povrch. Že? Proto spousta lidí má ve zvyku objímat stromy, protože na nějaké nevědové úrovni vědí, že tam ta síla v tom je, že tam proudí ta síla toho ra a že je to jakoby nabíjí, jo? Že když obejmou ten strom, že tu cítí tu energie, která do nich proudí. Takže ono se to úplně nestratilo, jako že bychom už nic netušili, že bychom nevěděli, že tady nějaké takové síly jsou, akorát si je nedáváme do souvislostí. Jo? My to prostě jakoby neumíme pojmenovat. Nemůžeme říct přesně, jako s čím jsme v kontaktu. A oni to ještě uměli. Ty naši předkové to ještě uměli pojmenovat. Věděli přesně, o co jde. I když z našeho pohledu jakoby je to takový trošku primitivní, že tomu jedné síle říkali ra, druhé říkali re, potom ry. Ale když to se zaposloucháte, tak tam prostě to v těch slovech, jo. Že skutečně ještě dneska používáme rytmus, nebo rychlost, že tam to ry pořád máme. Že jo? To samé ro, slyšíme tam ten rozkvět, rozmach, rozmanitost. Pořád tam to ro je tom. Že jo? To samé re, tam je ta řeka, ten tok, ten proud té energie, pořád, nebo krev třeba, to je jedno, ale pořád tam to re máme v těch slovech obsažené. Jo? A to bylo vlastně... Tyhle ty slabiky byly základem, z něhož se potom utvářely všechny ostatní slova, jo, které nějakým způsobem navazovaly a tvořily potom celý ten jazyk, který byl díky tomu jakousi tou posvátnou knihou těch Slovanů, jo, protože obsahoval všechny tyhle ty zkušenosti, to poznání toho světa kolem nich, to poznání, na kterém bylo postaveno, to jejich chápání toho univerza. A když rozumíte těm slabikám, tak najednou pochopíte i ten vesmír, pochopíte i ten princip, který se okolo vás odehrává. A oni byli mnohonásobně v té době, byli mnohonásobně inteligentnější než my. Jo? Protože v té prehistorii, protože oni ještě vycházeli z toho, když žili těch 400 nebo 500 nebo 1000 let, nebo kolik se žilo v té době, když to... Takže oni měli ještě žili velmi dlouho, aby tomu vesmíru kolem sebe porozuměli a vytvořili úžasnou civilizaci. A ta i civilizace se ztratila díky tomu, že se ten život zkrátil příliš. Takže najednou jsme přestali tomu vesmíru kolem nás rozumět. Stali jsme se opravdu zpátky, jsme spadli na nějakou úroveň nějakých lidoopů, nějakých, já nevím, pologramotů. A vydali jsme se na zpátky nad tím tlakem toho světa kolem nás, jsme se vydali na cestu zpátky k
tomu zmoudření, k tomu pochopení těch principů a pomaloučku, jak by ta evoluce nás přizpůsobovala tomu zkrácenému životu, tak jsme stále více a více a více rozuměli zase zpátky tomu vesmíru, ve kterém žijeme. No. A dneska se dostáváme na vrchol, kdy se dostáváme zase do souladu. Jo, začínáme být sladění s tím životním cyklem a mohli bychom se odrazit znovu a pokračovat dál k té prosperitě, k tomu rozkvětu. A to je to, co někdo chce zastavit, zabrzdit, protože by přišel o otroky, přišel by o ty sluhy. Mají nějakou spojitost indiánské a slovanské obřady? No jistě, že mají společného, protože ty síly jsou všude ve světě stejný, že jo. Prostě nemůžete mít někde nějakou sílu, která je silnější a zase někde, nebo nemůže tady na území Slovanů vládnout jiný princip, než který vládne u těch Indiánů. Jo? To je logický. To znamená, když byste zkoumali tu logiku těch rituálů, těch Slovanů, teda těch Indiánů a to, tak přijdete, že jsou velmi podobné, že jsou velmi shodné. Jo. Proto my jakoby těm Indiánům dneska rozumíme, proto sem taháme ty zvyky těch Indiánů, ty obřady indiánské a všechno možné, protože to vlastně navazuje na tu naši prehistorii, na tu dobu, kdy jsme ještě byli pořád normální, kdy jsme se chovali normálně. Jo. Kdy jsme nezblbli a nezačali jsme uctívat nějakého boha, který pro nás nikdy nic neudělá. Že? Jako letošní svátky, pokud očekáváte, že budete obdarováni, že vám Ježíšek něco přinese, tak nepřinese. Musíte si to jít koupit do krámu jako každý rok. Jako, takže vyražte do krámu a nakupte si Ježíška. Jo. Což je paradox, jo. Nakupovat si Ježíška. No tak si ho kupte, když máte na to peníze, tak si ho kupte Ježíška. A pak tady je Bůh slunce Ra v Egyptě byl původně od Slovanů. Hrozně moc věcí ve světě, když budete procházet, tak je od Slovan. Tak vyšla tady odsud. Ať půjdete do Egypta. Když si vezmete název slova Tora, což je ten jakoby náboženský, nebo ta kniha, svatá kniha židů, která se jmenuje Tora, tak si to rozložte na slabiky a je to jeden jediný Ra. Jeden Ra. Tedy jeden zákon. Jeden zákon pro všechny. Jo? Ne, že si každý tady bude jako nějak prostě Slovani, že si budou vytvářet svůj vlastní zákon, ale jeden zákon, který my prosadíme všem. Budete ctít jednoho Boha, budete se modlit prostě podle předpisu, tak jak my to chceme. Takže to Tora znamená jediný zákon. Jo? A rozumíme tomu, protože toto Ira najdeme v tom našem slabikáři. Víme přesně, co to je. A ti Židé to zase vzali z Egypta. Takže do Egypta se to zase dostalo od nás. To Ro, nebo prostě tak se potom zrodila ta svatá kráva. Protože oni tím překladem prostě do té mateřštiny si mysleli, že to je kráva nějaká. Na spoustě míst se bíku říká Toro, nebo něco podobného, nějaký podobný. Prostě oni prostě to spojili s tou svatou krávou, ale ona to zase ještě má další, a o tom budeme mluvit ve svastice, protože těm ramenům té svastiky se říkalo rohy. Tak až budeme popisovat tu svastiku, tak tam o tom budeme mluvit. Tak, tím, že to jakoby jsou ty, ono se tomu říká, jako když vemte to rota, taro nebo rota, tak to znamená ramena rozkvětu, rohy rozkvětu. Jo? To je ta svastika, jako. Ono totiž, já mám takový ošklivý pocit, že, nebo ošklivý pocit, když se zamyslíte, hluboce zamyslíte, tak jediný předmět ve vesmíru, který dokáže ovlivnit množství Ra, které je uloženo v zemi, tedy té životní síly, která je uložená v zemi, tak jediný faktor je slunce. Což znamená, to, kde došlo k té změně, muselo být na slunci. Slunce muselo něco změnit samo o sobě a tím pádem přicházelo to hora na naši planetu mnohem méně. Jo, té energie, té životní síly od toho slunce. A pokud je to spojený s cykly, a pokud mají pravdu ti, kteří říkají, že je tady nějaký Kaliguli a Satya Yuga a já nevím co všechno, tak to slunce má cykly. A ty cykly nás zase budou vracet zpátky k tomu, kdy to Ra začne na té naší planetě přibývat, začne narůstat, začne se hromadit, bude ho stále víc. A ku podivu to bude fungovat úplně opačně. Což znamená, vy nebudete vitálnější, šťastnější, veselější, ale všechno, co je ve vás špatné, tak bude v nesouladu s tím Ra.
Co znamená, vy se budete muset napravit. Vy budete muset ten svůj organismus, ten svůj biorytmus dostat do, jakoby, do správné pozice, abyste byli v souladu s tím hra. S tím, jo, oni to chápali jako prapůvodní zákon, počátek, teda s tím zákonem počátku. Tak abyste s ním byli v plném souladu, tak budete muset dodržovat nějaké pravidla při stravování, pravidla při chování a já nevím, co všechno. A když budete v souladu, tak najednou ta energie na vás bude působit blahodárně. Ale když s ním budete v rozporu, tak na vás bude působit negativně, bude na vás tlačit jako na nemoc. Jo? Že vy jste v rozporu s tímhletím principem, tak jste nemoc, která škodí systému, takže ono to na vás bude působit podivu úplně negativně. A není teda jako vůbec jakoby podivu, že v době, kdy je tady to, ta energie nejsilnější, že se spousta lidí o těch Vánocích cítí špatně, mizerně. Jo? Protože ta energie tlačí na ty jejich jakoby negativní stránky. Jo? Působí na nás, jakoby na ty naše negativní stránky, ty problémy, které v sobě neseme, ono je zesiluje, posiluje. Je velmi intenzivně. A ti lidé to prožívají jako stres, jako smutek, pocity samoty, odpuštěnosti a všechny tyhle ty sračky, které na ně o těch Vánocích najednou napadají. Protože oni to měli dobře promyšlené, oni to věděli, že o těch svátcích, o tom svátku toho slunovratu, ta energie z té země proudí nejvíc. To slunce si ji nebere pro sebe, příroda si ji neodebírá, no, jo, ty stromy a ty květiny a já nevím, co všechno si nebere tu sílu pro sebe. Takže její jakoby nahromadí se v tom prostoru. Nákumuluje se té volné energie je mnohem větší množství. A to potom na ty lidi působí velmi silně. Jo. Takže oni zase jakoby to měli dobře promyšlený. Jo. Nebyli to žádný blbci. Věděli, že prostě tyhle ty tři dny, kdy to slunce je v tom nejzazším bodě, kdy je jakoby úplně nejzdálenější, takže ta energie je nejsilnější na té zemi. Působí na ty lidi nejvíc. Akorát my nevíme, že to je tahle ta energie, protože nám to ta církev vytřískala z hlav. Donutila nás na to zapomenout, aby jsme o tom nevěděli, aby jsme se k těmhle těm tradicím těch našich předků neuměli vrátit, aby jsme se na ně nemohli napojit, navázat na ně. A vlastně, aby jsme vůbec nevěděli, že nějaké takové tradice existovaly, protože jak víte, tak my zpátky o 2000 let nemáme minulost. Neexistovali jsme, nebyli jsme. Není tady jediný záznam, že by tady někdo byl, že by tady někde někdo žil. Jediný záznam je Tóra. To znamená, že nějaký životopisy těch biblických pravců, ale jinak tady jakoby nikdo nežil. Jo. Z jakých zdrojů Jaromír tak podrobné informace o té tradici a souvislostech načerpal? To víš, lidé jsou skeptičtí. No, můžou být skeptičtí, no. Když tady budu vyprávět, jaký mám zdroje, tak mi stejně nebudete věřit, ale jo, tak prostě od někud to přece čerpat musím, že jo. A jestliže existuje síně otců, kde dlí ty naši předci, tak tam je uložená paměť logicky, že těch národů, těch lidí. A odtamtud se může vrátit zpátky. Protože když vy odsud odejdete, tak si budete pamatovat, co se tady v této epoše dělo, nebo ne? Takže ti naši předci, kteří jsou tam nahoře, tak to ví taky, co se tady kdysi dávno dělo. Takže tady je Akáša, nebo to, ta tisíně předků, kde je uložená jakoby, že naše paměť. A když víte jak, tak prostě se k paměti nějakým způsobem dostanete. Já chápu, že bude vládnout skepticismus, ale prostě vemte si ty slova, přeřaďte si je, například slovo obřad, obnova řádu, oběť, obětí a tak dále a uvidíte, že každé slovo sedí na to, co se tam jakoby odehrávalo při tom obřadu a že tam žádná prostě podřezávání nenajdete, nic takového, že skutečně to takhle fungovalo. A to ještě zajímavé je, že v té době se věřilo, nebo ty ženský, který jakoby se snažili mít to dítě v tom březnu, k tomu měli velký důvod, protože když se to dítě narodilo při tom obřadu a na tom obřadišti, tak se věřilo, že bude obdarováno mimořádnými schopnostmi. Jo, že bude mít jakoby zvláštní schopnosti, bude mít zvláštní nadání. Proto se Ježíš musel narodit v chlévě. Jo, aby to sedělo přesně s tím obřadem. Jo, že se narodil tam, kde bude obdarován těma mimořádnýma schopnostmi. Kde se tady ti naši předkové vzali? Myslíš si, Míra, že přiletěli z jiné planety nebo podporuje darwinovskou teorii? Kdyby to nějakým způsobem běželo podle té darwinovy teorie, tak bychom byli dneska nějaký hadi, nebo já nevím, žížali, nebo já nevím, co bychom byli asi, to si vůbec nedovedu představit, protože k tomu, aby vlastně vzniknul takový organismus, jako, jaký představuje člověk, vám prostě se pohybujeme v miliardách let, nebo nepohybujeme se v milionech, anebo v nějakých podobných, ale skutečně v obrovských časových úsecích,
kdy ta evoluce dosáhne jakoby takový úrovně, že dokáže tvořit lidský mozek. Jo. Uvědomte si, že lidský mozek je postavený na buňce, která nese informaci, což znamená na paměťový buňce. A teď si zkuste představit, jak ta příroda, když nic neví, jak dlouho jí trvá, než přijde na to, že má vytvořit buňku, v které nic není, která je prázdná. Abyste do ní mohli uložit informaci, musí být prázdná. Takže vlastně ta příroda v té evoluci vytváří něco, v čem nic není. Což znamená, to nemá žádný účel. Na začátku to nemá vůbec žádný účel. K ničemu to neslouží, protože nikdo ještě neví, že to může fungovat. Že někam se dá uložit informace. Takže ta jakoby příroda to neví, netuší, nemá tušení, že něco takového existuje jako paměťová buňka, ale vytvoří ji, protože potom najednou prostě od někud přijde informace, která se tam uloží. Takže ona jakoby dopředu vytvořila něco, o čem nevěděla, že to existuje, že to je možné. Jo? Tak to je ta darwinovská teorie. Tak jako si zkuste představit, jestli to může fungovat nebo nemůže fungovat. Plzeňský prazdroj. Prazdroj. No, jo, no, tam jako použili jako zdroj, to je jednoduchý, že jo. To je, jako to slovo je vztahuje se přímo k tomu pivu, že jo. Jako jo, tam jako nepřemýšlejte, prostě lidi prostě pojmenovali prazdroj podle toho piva, no. Tam no prazdroj je, taky vyrábí Radegast, no, pivo. No, což jako samozřejmě to jsou náhody, jako já nehledejte v tom žádnou symboliku, prostě někomu se líbilo slovo prazdroj, tak ho prostě dal tomu pivovaru, ten pivovar tady neexistuje 10 000 let, ani 5 000 let, jako jo. Ten no to je jasný. Tady stojí možná, já nevím, 200 let nebo 100 let, to já nevím, jak dlouho tady stojí pivovar, ale prostě někoho napadlo to hezký slovo prazdroj, tak prostě řekli prazdroj, pivo, prostě prazdroj. No. Jo, použili slovo pra, to, což je zajímavý, ale prostě dali takovýhle, no, prostě, jakoby, možná to má souvislost s nějakým pramenem, jo, že prostě ta asociace tam proběhla s nějakým pramenem, tak tomu dali název prazdroj. Samozřejmě výroba piva jinak sahá do, já nevím, 1000 let zpátky, jako to není náš vynález, to pivo se vyrábí už po 1000 let, stejně jako víno, že? Takže. Teď teda poslední otázka, která je trošku mimo téma, ale dost to dráždí určité lidi, že má proletět ta kometa Virtanen. No. Takže když se to naposledy stalo, tak se narodil Ježíš Kristus. No, já už jsem se narodil, takže má spojení, má sekiru, no. No a nejenom já, ale i Ondra, jako jo, to je druhý Ježíš tady. Jako na. Tak, děkuju, já už bys na mě nezapomněl. Ale teda jako říkají, že se vlastně, že to bude, že to odstartuje prostě nějaký změny ve světě a takovýhle, tak jenom myslím si tomu. Já si myslím, že ano, ale nemyslím si, že to má spojitost s tou kometou. Jo. Já si myslím, že vesmír je jakýsi těleso, které funguje jako hodiny. Jo. Což znamená, je tady některé komety se pohybují prostě nějakou rychlostí po nějaké trajektorii a vrací se v určitým období a pak tady máte cykly různý a já nevím co všechno. A že je logické, že se v určitém smyslu ty cykly a všechny ty pohyby těch těles budou shodovat. Jo. Že například nějaká kometa, že bude, vemte si, že budete mít nějaký cyklus slunce, jo, kdy to slunce jakoby mění třeba, já nevím, intenzitu záření nebo složení toho záření a pak tady bude proletat kometa, která čirou náhodou bude se pohybovat jakoby ve stejném rytmu. To znamená, kdykoliv proletí, tak už můžete dopředu predikovat, že dojde k změně jakoby na tom slunce k nějaký. Jo? A pak tady máte další a další. Když se podíváte na majský kalendář nebo na to, co vytvořili Májové, tak to je několik jakoby měření různých cyklů, časových cyklů. Jako kdyby měřili x časových cyklů, které se protínají v jednom bodě. V určitém bodě, že jo. My jsme přišli na to, že to je rok 2011 nebo kdy to bylo,
jo, že tam dojde k nějakým katastrofě, nebo někdo přišel na to, spočítal to, že to bude právě v tenhle ten datum. Přirozeně nikdo neví, jestli to spočítal správně, nebo jestli to spočítal špatně, protože nevíme, od čeho se odrazit, čeho se chytit, protože na něm nejsou zase zaznamenány žádná data. Je možný, že to bude příští rok, je možný, že to bude rok 2022 nebo 2030, já nevím, který rok to bude. Ale je to souběh všech těch měření, těch časových cyklů, kdyby se měly jakoby protnout v jednom bodě všechny ty časové cykly. A logicky jakoby najdete shodu mezi v tom pohybu těch kosmických těles v tom, protože to skutečně funguje jako hodiny. Jo? Ten pohyb je pořád stejný, rychlost je pořád stejná, tam nic nezrychluje, nespomaluje, takže ono to prostě funguje jako by gigantický hodiny. A opravdu může skutečně být jako by průlet nějaké komety anebo něco důkazem, že někde se zase budou odehrávat změny, ale to neovlivňuje ta kometa. Já vím, že ten autor tak nemyslel tady otázky, ale ta kometa s tím nemá nic společného, prostě jako by je to jenom jakoby, jako u těch hodinách, když ukazují na 12, tak to ukazuje, hele, tady se něco bude dít, tady prostě k nějakým změnám dojde. Ale jako tvrdit, že to nějaká kometa odstartuje, že k tomu dojde, tak to já nemůžu. To bych odporoval sám sobě, protože to nevím. Jako jo. Jo, může dojít k tomu, že to slunce začne měnit se. Jo, a to už cítíme, to už víme, že k těm změnám dochází, že tady začíná docházet k tomu globálnímu tání nebo k tomu oteplování, jak oni říkají. Ale když se zamyslíte, tak je to nárůst toho té sluneční energie. Kdyby planeta byla v pořádku, tak by to posloužilo, začala by mnohem lépe prosperovat, jo? Ale musela by být pokrytá zelení, musela by tady skutečně fungovat běžná cirkulace té vody v přírodě. Nesměl by tady být ten bordel, který tady je, protože v ten okamžik to slunce si bere víc, než dává. A to je ta spravedlnost toho slunce. Dávám a beru. A když vy to tam poserete, tak já vám vemu tolik, že na to chcípnete. Prostě takhle to slunce funguje. A oni to ti naši předci věděli, proto věděli, že musí pořád být s ním v souladu. Jo? Že s ním musí pořád počítat, protože tomu budu opakovat do nekonečna, že prostě to slunce jednou rukou dává, ale druhou rukou si bere. Oni ho proto znázorňovali jako draka s ohnivou hlavou. To dlouhé dračí tělo, to představuje tu dráhu toho slunce po obloze a ta dračí hlava, která chrlí ten oheň, to je to samotné slunce. Jo. Ta symbolika toho draka byla vlastně to slunce, které se pohybuje na obloze a když vy jakoby jste v rozporu s tím drakem, tak vás spálí, tak vás zabije. Proto vy musíte být v souladu s tím drakem, tak, aby vám sloužil. Jo, když jste s ním v souladu, když mu rozumíte, což znamená, chováte se jako rozumní lidé, jako rozumní hospodáři, ten drak vám bude sloužit, bude vám přinášet užitek, bude to ten dobrý drak. Jakmile začnete dělat bordel, začnete se chovat jako odpuštěním prasata, tak ten drak vás sežehne, spálí vás na prach, prostě se s váma nebude párat, prostě je mu to jedno, nezajímá ho to, že vám se nechce. Naprosto neskutečný, fenomenální. Na konci jsme dokonce pokořili i hranici z 600 diváků, což je skvělý, online diváků. Já doufám, že jim to něco přineslo. Jsi borec, Míro. Ne, zkuste se zabývat, nebo zkuste se vrátit do té prehistorie. Podívejte se na to, o čem jsme mluvili, o těch slavnostech, o těch velikonocích, o tom všem, jak fungovaly ty tradice těch našich předků. Zkuste se zamyslet, kolik v tom bylo moudrosti, kolik v tom bylo úžasného poznání toho světa kolem nás, že se vůbec nechovali jako blázni, že to nebyli žádní šílení uctívači, z čeho byli obviňováni tou církví potom v pozdějších věcích, ale naopak vycházeli z plného porozumění realitě kolem sebe. Věděli, že ta životní síla není zadarmo, že ji musí v sobě udržovat, obnovovat. A že díky té životní síle pak funguje to ro. Ten rozkvět, rozmach, ten rod prosperuje a ta tradice jim to připomínala. Dbej o ten rozkvět rodu, pečuj o něj, starej se o tyhle ty věci, protože ty tě přináší užitek, ty tě přinášejí prospěch. I kdyby tam žádná síla toho pramene nebyla, tak to byl prostě rituál, který těm lidem připomínal tyhle ty věci. Tu potřebnost toho, té sounáležitosti mezi lidma, tu potřebu toho porozumění tomu vesmíru kolem nás. To je všechno.
Já, jak jsem říkal, měl jsem opravdu velkou radost, že to bylo vyřčeno. I několik lidí to tady píše. Jaromíre, srdce mi plesá radostí, krásné informace o slovanství. Radost poslouchat, dobře, že vysloveno, již to je venku a žádný zločinec to nezmění. Takže opravdu lidi jsou z toho nadšený. A spousta lidí, kteří právě na to mají i nějakou vzpomínku, třeba jako ty, prostě opravdu to v nás zarezonovalo. Takže úžasný. Musí, protože my jsme Slovani, prostě tu krev v sobě budeme mít vždycky, nebo neseme v sobě ten odkaz těch našich dávných otců, babiček, dědečků. A protože používáme ten jazyk a víme, že jazyk je energie, tak i když neznáme ty slabiky a vyslovujeme je pořád dokola, protože v tom jazyce jsou, tak pořád navazujeme na ty své předky a když potom slyšíme ty pravdy, tak v nás rezonují, protože říkáme, a takhle to je, přesně tohle je pravda. Už tomu rozumím, už to chápu, proč tady v tom slově používám ro. Tady říkám re, když říkám krev, tak vím, že tam teče ta řeka té energie, té síly životní. Že? Když říkám kořeny, vím, že nabírají tu sílu z té země, té řeky, té podzemí. Jo? A najednou mi to dává celý všechno smysl a začnu tomu rozumět, začnu se orientovat v tom světě okolo sebe. A je to, najednou se vracím domů, do toho světa. Odkud se všechny ty slova zrodily, jo? Odkud přišly, tak tam najednou se navrátím a začnu tomu, jak mluvím a jak funguje příroda, rozumět, protože se dostanu, nebo ten svět kolem nás, protože se dostanu do vzájemné schody. Jo? Už nemluvím hatmatilkou, ale začnu tomu všemu rozumět. Už neblábolím nesmysly, já nechodím se modlit do kostela, ale do toho přírodního chrámu si vlezu a tam načerpám tu sílu, tu životní sílu. A vím, že mi to stokrát víc pomůže, že žádný Ježíš mi nepomůže, abych se uzdravil, ale ta přírodní síla, jo. Já ti moc děkuju, Miro, ještě jednou. Bylo to opravdu úžasné. A dlouho si na to zval lidi, lákal si lidi a opravdu si dostal svého slibu, bylo to opravdu naprosto úžasné. Takže no, tak doufám. Děkujeme moc. Jako těch informací, které bych měl předat, nebo které jsem chtěl předat, je asi tak 50krát nebo 100krát tolik, ale to bychom tady asi nikdy neskončili, protože kdybych jakoby šel úplně jakoby puntík po puntíku, tak byste viděli všechny souvislosti, jak to spolu opravdu dokonale koresponduje, všechny ty zvyky a ty tradice, ať už to byly ten slunovrat, Velikonoce, protože tam je těch věcí samozřejmě mnohem víc, ten Kolada a Krakonoš a Radegast, ale slyšíte tam v tom prostě toho radhoště, toho ra, který je tím hostem v té zemi, tak nad tím přemýšlejte a třeba přijdete na to, že to opravdu tak krásně bylo vymyšlené, že to takhle krásně fungovalo všechno. A tady ještě psala divačka, nebo divák. U nás stará máma mojí manželky vždy oslavovala kračun. Nikdy ne Vánoce. Je to cca 20 let dozadu. Na východním Slovensku blatné remety. No, děti, ten kračun je to slunce, které vlastně jakoby putuje po té obloze. Jo? To je vlastně ra, který se únořuje, kráčí a únořuje se, tedy mizí za obzorem a vychází za obzorem. Jo? To znamená, to najdeme i ve slově únor anebo úsvit. Jo? Tam je všude to ú, které nám říká, že tam dochází k tomu jakoby schovávání se za ten obzor toho slunce. Jo? Takže tam všude je to ú. Takže ten kračún, to byl právě ten, který se schovával za obzorem a vycházel za obzorem a byl to ten rak. Jo, to je ten kračun, je to zase ten ra, tam slyšíme krásně to slovo. Jako ten ra na obloze, tak byl potom ten ra dole v zemi, ten Radegasta nebo Radhošť, jo, nebo prostě měl mnoho názvů, nebyly to jenom tuty, ale prostě mluvil o tom, o té síle podzemí, která tady proudí kolem nás. Děkuju moc a uvidíme se tedy příští měsíc. Přeju příjemný večer, krásný den a zase u dalšího pořadu. Tak dobrou noc a zase někdy naschledanou. Mějte se krásně, dobrou noc a uvidíte předvánoční čas, hlavně v klidu a bez stresu.